Ahoj, vítám vás u nového podcastu a dneska je tady klasicky rozkecáno, zdraví vás úderná dvojce velká práža, ahoj, Čauko? a po vyčerpávajícím zápase Nizemska s Ukrajinou, který vyhrál Nizozemci 3-2, což vůbec nemá nic společného s tímhle podcastem, ale byl to tak super zápas, že to musíme zmínit, Mě to tak. tak můžeš, Vilko, říct vlastně, co dneska budeme probírat, jaký témata máme a zároveň v popisku máme merch, takže budeme určitě rádi, když si koupíte náš fotbalový merch, fotbal nebo já a podpoříte nás tím. Děkujeme. Takže máme tu Eriksena, vieme, čo sa, sa vlastně stalo, možno zavrtáme aj trošku do eura, protože viac eurotime tu zatiaľ nemáme, ale tak môžeme o těch angličanov aspoň. Tomu je to máme Bayern, Čeferina, Vajnalduma, Šaviho, který chce trénovať Barcelonu, Daniela Levyho a Rio Kejna, ďalej Everton, Bape a jeho budúcnosť z PSG, ďalej tu je West Ham, ktorý predložoval zmluvu s Mojesom, nějaká UEFA s Ukrajinou, Lionel Messi, ktorý chce zmeniť klub, respektive obliekne si dres iného týmu, možno. Takže kopu tém, začneme takouto asi najvážnejšou, najserióznejšou, respektive takou, ktorá nakonec končila velmi pekne, našťastie. A co to říkal o tom Messi? Na konci máš 12. téma, ne? Trošku clickbait. Ty si krít, ty vole. yeah <laughs> Takže... A já že ty vole. No ok, dobře, dobře, Messi změní dres. Začínáme... <laughs> Začínáme, prvou témou. Dánské legendě se rozhodnutí nepáčilo. Očakával jsem, že zápas po kolapse ukončí. Bývalý dánský futbalista Michal Laudrup kritizoval rozhodnutí dohrať duel bez skupiny v Evropy mezi Dánskom a Fínskom, potom ako priamo na ihrisku skolaboval domáci stredopolial Christian Eriksen. Rešpektujem, že to oba týmy zvládli. Po takéto udalosti však podľa môjho názoru neboli v psychickom rozpoložení na rozhodovanie o tom, či v zápase pokračovať alebo Očakával som, že sa niekto kompetentný postaví a zápas ukončí, povedal Laudrup pre dánsku televíziu. 20 ročný Stedo Poliar odpadol v závere prvého polčasu pri postavnej čiare, keď na neho lopta smerovala po autovom vadzovaní. Záchranári Eriksena oživovali približne 15 minút a potom ho transportovali do nemocnice. Na sociálnych sieťach kolovala fotografia, na ktorej bol už na štadióne na nosidlách privedomý. Christian Eriksen je privedomý a jeho stav je naďalej stabilizovaný. V nemocnici podstupí ďalšie vyšetrenia, informovala dánska FA na Twittery. Uh, asi má pravdu pán Laudrup, že ten zápas asi sa nemal odohrávať v ten deň. Ja som si tiež myslel, že sa hrať nebude. Yeah. Ale na druhej strane ja som čítal nejaké, Akože vyjadrenie respektive išli zprávy po Facebooku hneď vlastne keď se to stalo Eriksenovi, že že sa vraj dohodli, že to dohrajú, tie zvezy. A dokonce, že Aha. Eriksen jim povedal, že se má hrať. Tak akože teraz neviem. Akože súhlasím s tím, že se hrať nemalo, lebo podľa na tí hráči museli být z toho úplně v prdeli, a keď vedeli, že vlastně Eriksen je v pohodě, ale aj tak je to trošku taká psychika. Určitě a prostě zdraví musí byť vždycky na prvním místě, jako. Mm -hmm, ale čo jsem čítal tak Uh, hneď ako by sa stalo, že vlastne Eriksen je v pohodě, bla bla bla, tak na Facebooku som čítal správu, že uh, zvezi sa dohodli, alebo týmy sa dohodli, že sa zápas odohrá ešte dnes večer. Takže um, v tom zmysle sa asi nikto nemôže nejako ozývať, že sa to odohralo, aj keď ja si myslím, že sa to odohrať nemalo, no ale um, tak sa rozhodlo, no nezmeníme to, no. A ten záber Eriksena, tak toto bola smrť, toto bolo neskutočné niečo. Mm. Ty si to někdy, jak se to asi stalo, ne? Hele, jako neviděl jsem to jakoby živě, nekoukal jsem na ten zápas, tak proto jsem ti potom psal, ale koukal jsem na to, jakoby na YouTube jsem viděl, takže jsem viděl úplně celý ten záznam, takže jako viděl jsem to vlastně. Tak toto pozerať živom prenos, jak jsem to pozeral, tak si vravím, jak jsem viděl, jak to tam oživuju, tak si vravím kokos, normálně, že Erik jsem zomrel. A vy si poješ Eriksen, co ti pára? prostě jeden z nejlepších no, futbalistů na světě. No, právě to je úplně jako šílený. Jako já, hele, já jsem to nekoukal právě v tom živém přenosu, takže já už jsem věděl, že už je to dopadlo dobře, no, jasné. že už prostě je to OK a tak. A i tak jsem měl husinu prostě. A to už jsem koukal víš, že za to, že, že prostě jsem věděl, že to nakonec dopadlo jako dobře. A i tak ty vole, já jsem rád, že jsem to upřímně jako neviděl, že jim přenosel. No, mě... A já jsem to jako úplně jako nezachytil, protože já jsem si toho všiml až jako o několik hodin později, protože já jsem nebyl na netu v tu dobu mm -hmm. vůbec. Takže já ani když se ten zápas hrál, tak jsem to vůbec nevěděl A až o několik hodin později se to ke mně vlastně dostalo a všude. Vlastně prostě jsem to viděl na, na našem Instagramu fotbalně mm -hmm. tradičně, že jo. Když jsem si přidával ty tam ty fotky na Jeska. Ne, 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 já jsem přidával iba tu jednu dneska i na chlapci přidávali. No. Jo, no, tak, tak kluci tam přidávali, přidávali jakoby tu fotku, nevím už co to bylo za fotku, ale něco s Ericksenem, aby se uzdravila tak, tak jsem právě, právě jsem ti jakoby psal. A říkám, že ty vole, co to bylo, no a potom jsem koukal na to, no. Ale, ale jako byl jsem přímě rád, že jsem to neviděl na život. Tohle jsou fakt, ty fakt nepříjemné situace, co, co, vůbec jako nechceš, nechceš prostě ani zažít, ani vidět a ty vole, bylo to fakt creepy, ani doteďka teďka jak se to stalo, proč se to stalo, když Víš, že to bylo úplně jako off, ale kámo, už když ten aut házel, tak on padal, ty vole. Mm -hmm. Víš, že on házel ten aut a on vlastně padal, jakoby. Jo. To vůbec nechápu, to ani, víš, já jsem se, já jsem koukal, že to ani nebylo po nějakém, víš, nějakém velkém sprintu, že prostě tam něco se muselo dojebat prostě v tom těle. No, ale to ještě ničeho, lebo já jsem ještě dneska čítal zprávy, a že vraj, jakože se nevě stále, že čemu je reálně. Hmm tak jakože já ja, ja netuším, jakože len tak, z ničeho nič, ty vole, zástava srdca, alebo čo to má, alebo no, jeho oživovali, jakože to, to není, že prostě odpadlo, že něčo, ale... Mm -hmm. tak. A, ale úplně teď on tam, tam já ja jsem četl něco s tím doktorem, že on říkal, že byl jako úplně, že ani nedýchal, že prostě, že byl jako úplně prostě mimo, jo? že... Prostě mrtvý, museli ho oživovat. No. To bylo úplně, to já, já jsem tomu nechápal. Já jsem viděl ten záber, a koho tam prostě oživují, ty elektrošoky mu tam dávají, nebo čo jím si, čo, si blázon? Jakože to už je hmm. průse. No to jo. Ty jakože so. já osobně si nevěřím, že si Eriksen kopne do lopty. Tomu mu fakt neverím. Ty vole to podle mě si nelajznou už ho nechat hrát na euru, jako. Ale já myslím, že celkově. Jako... Myslím, že vůbec už? Kámo, no, hele, to nevím, tohle nevím, upřímně, jako nevím, prostě. To, to hrozně záleží, on jako určitě hrozně bude chtít, Prostě nechceš kámu ukončit kariéru takhle. To je, to je, nevím, hele, to hrozně bude záležet na něm, hrozně bude záležet na doktorech, ale to je, víš, co je kámo nejhorší, když nevíš, ty vole. Jakoby, když se ti něco stane a prostě dobrý, máš nějakou nemoc, která něco prostě, ale víš aspoň, víš, že víš, co o toho máš očekávat. Mm, ale ale něco může stát v, jo ale vůbec neví proč a teďka si představ, že by už nikdy neměl hrát a nebude vědět důvod, kámo. Mm. To je nejhorší. Protože to, to není nic horšího, když nevíš důvod, kámo. Když nevíš, jakoby, na čem seš a, a mně se jako samozřejmě nikdy nic jako nestalo v takovémhle zdravotním tom, ale obecně prostě, když něco se ti stane a ty nevíš prostě důvod, ale prostě tak to je. A to je, no to je, to, já hrozně mu přeju, aby ještě hrál protože takhle kámo nechci skončit kariéru ani náhodou. Jako já mu to těž prajem, ale já jsem fakt taky velmi skeptický voči tomu. Jako je stále mladý a je všetko, například i Daily Blin no. má problémy so srdcom a vidíme, že teraz ještě drtí, za Holandsko, ale kámo, ale nedopadl tak, že by ho reálně museli oživovat ty vole, z ničeho nič. Spomínám, pomínám si, keď jsem byl taký menší, to byl nevím, jaký rok, 2013, možno 14, 12, nevím. Hmm. Myslím, že to byl hráč Boltonu, vtedy fa se Fabriz Muamba. No. On těž takto odpadl a prostě už futbal nikdy nehral. Hmm. Takže to jsou také věci, no nevím, jakože bude chci, tak asi hrať bude podle mě, ale na druhou stranu, zase, či si to vezme možno aj nějakou Inter o, na svoje, pod svoje krídla, alebo ako vieš. to je těž hmm. otázka, jakože co to se kdy stane s hráčem, ty vole, nevím, no je to také, či vůbec Inter bude chce aby pokračoval. Vím, že to blbo, ale No jasně, protože aby... prostě nechceš to mít na svědomí, že jo, se něco no. stalo prostě, tak jako... Nechceš, že by tam rád zomrel prostě. No. To by bylo jako, že nevím, jako já, ja, ja si osobně fakt myslím, že Erik Sinner neviděl poslední krát na jejich Čo je samozřejmě velká škoda, že když teraz po tom půl roku se opět dostal do formy, začal hrát po tím kontem, teraz je nový manažer, um, určitě by hrál prvé husletí, si to myslím, a zrazu prostě konec, no, takže je to velmi smutné, ale já si osobně fakt nemyslím, že je mu jeho pustí hrať. Prostě ty kluboví lekári alebo hoci jaký ktorí tam budou, tak podle mě ty vstupné a to už bude podle mě průser. No ale, jako je, já s tím asi souhlasím, ale kámo, co když se prostě nezjistí, proč? Že prostě nic nenajdou. To samý nic. To najdu. Moment... že nic nenajdu. No, tak a když nenajdu nic, tak to právě možno ještě no. bude horší. No, lebo no, že čo, pejde, se mu to stane ještě je to... raz, chápeš? Lebo keď mm. budú vědět důvod, nevím, dostal si neviem, infarkt, to sami znamená, to by asi věděli, že dostal infarkt hneď, ale jakože chápeš ma, jako uh, kasias, yeah. tak oni vedia, že dostal infarkt alebo niečo, ale keď nevedí, mm. nevedia čo, tak teraz pôjde na irisko a stane se mu to zase. Tak to je, to je ten plus, tak oni budú vedieť, že má nejakú chorobu alebo niečo, tak to budou mňa budú vedieť vyhodnotiť. Ale keď, zis, keď, mm. prostě, keď keby fakt nezistili, že čo, já ja neviem, že to nezistia, ale keby fakt nezistili, že co se mu vlastně stal, tak, tak to je pro mě průser. No, Takže no, tam no, zase vlastně. a zase tam prostě urobí jeden šprint a chlapce tam vypne. Nevím, no, ale hlavně mi to vůbec, kámo, nedává smysl, ale jako... No, no, vůbec. no prostě vůbec, no vůbec, prostě, když si vezmeš, prestupoval, robíš vstupné testy, také testy a zrazu také to stane a že nikdo doteraz o žádné vadě nevěděl. Mm. To je také... Ne. je to zvláštní, protože ono prostě občas se ty vole něco takového jako stane a ty vlastně ani nevíš proč ale ve finále jako právě fotbalisti nebo obecně vrcholoví sportovci jsou víc pod dohledem doktorů než kdokoliv jiný, ty tam jsou furt lékařské prohlídky a tak dále no že? a celkovo je prostě to není prostě chlap, že ho, že ho vypne, že prostě žádná na kondici alebo něčeho, že to jsou prostě hmm. profesionály, prostě top, top kondice a všetko a a takéto veci. No, chvála Bohu, dobre to dopadlo, protože to by bylo velmi, velmi smutné, keby sme už Eriksena akože nikdy nevideli vôbec, respektive fakt, keby se stalo to najhoršie, takže chvála Bohu, že to dopadlo dobre. Som skeptický, či se to stane. jinak dobrý, dobrý koment mi posiel, jeden uh, fanoušek na Instagrame, že už se velmi teší, jako na majstrovstvách světa sveta v Katare tam budú odpadávať v 40 teplotách futbalisti. fakt se na to těší. A to je taký dobrý point, by som povedal. Hmm. Takže, takže asi tolko, pozdravujeme FIFU a skvělé nápady, no a, no a tak no, jsme že to dopadlo dobré asi. Jinak celkovo euro zatiaľ, jako hodnotíš? Tak to začalo, tam není podle mě moc zatím nějak, co, co jako hodnotit, ten jsme viděli ten zápas, ta Ukrajina a Nizozemsko, to byla prostě fakt nádhera, Deset minut zpátky, tečí, hmm. skončil zápas a my jsme šli hned nahrávat podcast, že jo půl dvanáctý večer tady, ale to byl skvělý zápas a já jsem prakticky viděl jenom ten a viděl jsem Anglii a potom ještě nějaký úvodní a kurva to ani nevím. Taliansko, Turecko? Ne, ten jsem neviděl. To jsem koukal pak přes podlí to právě. No to je jedno, ještě, ještě nějaký jeden zápas jsem tam jakoby viděl, ale ta Anglie jako to byla hrozná nuda, to bylo hrozný. A, a tohle byl skvělý zápas, takže Helen, jak to hodnotit, to je prostě hrozně brzo, se tam prostě mm -hmm. vlastně skoro nic nestalo zatím. Jakoby tuto, prostě tohle, co se stalo Eriksonovi tak to zastínilo vlastně podle mě úplně všechno. Mm. Já ja bych se taky z těch mojich co já jsem viděl vyzdvihnout, to jsem dával na Storku, Spinazolu, z brutální výkon, já jsem byl z toho chlapce úplně mimo. Žoržiňo, mm -hmm. tak to je ale klasik podle mě, takže kvalitné výkony podle mě dlouhodobo. Dále, čo sa mi velmi páči, tak dneska že Calvin Phillips, <laughs> Toto, to, to bylo to bolo šialenstvo čo on předvádzal. On akože zatienil celého dřekla na Rajsa i celou zálohu. To... No ne, úplně, úplně všetko v Anglii, kámo. on byl úplně jako vynikající. A to mě mrzí, že my jsme přemýšleli na cestavu Anglie, podle mě v nějakém podcastu mm -hmm. ani jeden z nás ho nezmínil. Já jsem na ní úplně taky jakože. Protože on tuhle pozici nehraje, on prostě hraje pozici šestky, že jo? Mm -hmm. V lícu Jo takže já jsem vůbec s ním nepočítal na toho box to box záležníka, ale je tam famózní, úplně dokonalý. Jako. to uh -huh. bude mít těžké dostat do základu uh -huh. nakonec. No to nemá šanci podle mě. Po tomhle výkonu nemá šanci Hendo. Ale bo cez a to si taky nemyslím, protože Declan tam hrál fakt tu šestku, která stála před stoperama a, a myslím si, že po tomhle výkonu by byla škoda toho Filipse dávat na šestku. Uh -huh. Tak určitě ano, to já si myslím, že tahle, že pokud naváže, nebo určitě v dalším zápasu budou hrát zase spolu. A jakoby Declan s Philipsem. A myslím si, že pokud jako by ten Philips tyhle, nevím, nepředve nějakou úplnou minulou nebo minulou nebo příští zápas nebude hrát úplně tragicky, tak pochybuju, že ho jako někdo vytlačí z základní sestavy kámo a po těchto výkonech nebude v Lícu podle mě příští rok. Jakože vím, že měl dobrou sezónu, ale jestli, jestli to zandá takhle na euro, tak podle mě jako, že nezůstane prostě v Lícu. Určitě, určitě. keď zandá euro, tak víme, že prostě patril k tým takým nejvýraznějším postavám v Lícu. Vždycky to vravíme, že vlastně on, Bamford a možná Rafinha jsou fakt taky nejvýraznější z, z toho týmu, ale prostě keď dá takéto euro tak, takýmto prvním zápasom a tak takto pokračoval, tak prostě here we go, vidíme na to. Calvin Phillips prestupuje a možno by aj Declan ostal v nějakom vezdeme a byli by se právě o něho. Možno. Yep. Je to možný. celkovo angličanie veľké sklamanie. To, to bola akože fakt bieda. Ale vravím, najväčšia slabina uh, anglická po Pickfordovi, ktorý, ja keď som mu dneska rátal, tak asi 10-11 nepresných výkopov. Klasik. Uh, tak prostě Southgate. Ako to, čo tam fakt dneska mm. predviedol, o to, akože dať Volkera na pravého beka, očakávať od neho, že bude útočiť. Tripiera, ktorý je brutálny smerom dopredu, zajebať naľavo. Tak, jakože to jsou to strašné to sú strašné šupy. Sterling v základě, někde, se na mě, jako vějem, dal, dal gola. gol, jako takže prostě. Ale Sancho na tribuně? Sancho na tribuně a Sterling v základě? Nevím. Jako prostě on si tohle obhájí, protože nakonec Sterling dal gola, rozhodl a tak dále, ale úplně jsem v tomhle taky s tebou. Jako Sterling neměl vůbec dobrou sezónu. A, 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 reálně se mi jeho výkon vůbec nelíbil, jakože OK, dal ten gol, jo, ale ten podle mě taky dal jenom kvůli tomu, že tam ty vole byla teď byla teč toho obránce, jinak by ho prostě nedal, že by zastrefil golmana, několikrát tam měl šanci, že to zakončil úplně tragicky prostě na, na Berchvajna ty vole a nevím, vůbec se mi nelíbil, ale obecně prostě se mi ten výkon Anglie, ale vůbec nelíbil, jako tripier na levém beku, ty vole, to, to jako, to je prostě anglický kvadrádo, ty vole, skoro. Kámo, ale to, je vtipné, že, to... že, máš tam šova, nejlepšího peka premiéry k této sezóny, hmm. prostě ty dáš tripiera. Levýho beka, no. Nič proky tripierovi, on je úžasný v atletiku, ani nič proky nemohol, ale ty vole, nedáš ho naravo. No kámo, hlavně, v čem je dobrý Trippier? Má výbornou pravačku a je výborný směrem do vlastně. dopředu. Bránění není vždycky úplně nejlepší, není úplně rychlostně nejlepší, ale famozní směrem dopředu. No a co ty uděláš? Dáš ho na, levou stranu, kde mu vemeš tu je toho jeho největší přednost a necháš ho vlastně bránit, což mu vůbec nejde. A necháš v základu Volkra, který má jakou největší přednost? Men. Bránění. Takže na co je na pravý straně, Ježíši. Vím, v, si, v podcastu Osity jsme se o tom bavili a nevím, kdo z kluku Osity mi dal jako výborný point, proč Volker Pro v City je to rozehrávka jeho slabá levá noha, souhlasím, ale kolikrát Trippier kopl do míče levou nohou, hmm. ani podle mě, no, nechci říkat, že ani jednou, ale bylo to velmi, velmi mizivý. Já si upřímně nepamatuju jako ani jeden, ale, ale asi, asi do toho míče jako levou nohou. další věc, co bych se chtěl podotknout, řekl City, to vlastně brankář začíná fakt noho od začátku a ty stopery potřebují rozhrávat, tak dneska Pickford na krátko skoro nic. Všetko odkopával, měl z ruky vonku, všetko bylo nepresné, takže tam jsou o nějaké ani rozhrávky pro mě bavit nemůžeme, protože fakt jakože dneska Volka kdyby byl naravo, tak pre by ten tým absolutně netrpěl, protože když to něco začínalo od brankára, tak to prostě byl výkop. Samozřejmě lopta sa dostala aj k tým stoperům, nevráním, že nie a tak, ale ale prostě taky tak plynulá akcie, že bránka chytil loptu položil na zem a rozhra na krátku, to jsme prostě neviděli pořádně ani raz. Takže s takovou sestavou Anglicko so... prostě neuhrá na Eure nič. Seriózně. Souhlasím. Souhlasím taky. A hlavně ta nepodpora krajních beků, nebo vlastně krajní beci vůbec neexistovali, a to bylo hrozně jako znát. Prostě Volker směrem dopředu je prostě hrozné. <laughs> a byl vždycky prostě. To je prostě asi pamatuju na ten tweet, kdo to tam tweetoval, ty vole, že? že nevím kdo, ale to bylo, když Volker přestupoval ze City do Tottenhamu. Do City. Ani proti Volkeru, je to výborný obránce. sorry, jo, z Tottenhamu do City. Ani nic proti Volkerovi, je to výborný obránce, famozní směrem do zádu, je to fakt, kdybych bych byl levý křídlo, tak nechtěl bych hrát proti dvou hráčům, a to je Volker a Fambisaka. Je, proti ním bych fakt v životě nechtěl hrát. To jsou úplný hovada směrem do zádu a proti prvním hrát prostě nechceš. Ale kdybych byl levý back, tak Volker je přesně ten hráč, který ho chci napraví backup, protože z něho se fakt nebojím, že on by trefil nějaký centr. A, a, to nevím, kdo to tam dával, ale to byl tweet někoho z bývalého hráče Tottenhamu, myslím, nějakýho, ale teďka nejsem jistý, a byl to někdo ze Sky, já se nespomenu, ale bylo tam, že Volker přestval, přestupoval něco okolo 50 milionů právě, že stál a myslím, že to byl No, to je jedno. Ledley nevím, King? Ne, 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 nevím, to je jedno, to je jedno. A Ledley to ale určitě nebylo. No a, a byl tam právě, já, já si myslím, no to je jedno. Uh, byl tam ten tweet, byl, že ten, kdo to napsal, že by ho zajímalo, kolik by Volker stál, kdyby ještě uměl centrovat. <laughs> <laughs> že, že, že by stál prostě třeba 82, kdyby ještě centrovat, že jo. Já teďka nevím, kdo teda, já si myslím, že to byl Gary Linker, jenom jsem tam nechtěl říkat, protože to nejsem si tím jistý, ale mám taky pocit, že to bylo možná on, uh -huh. ale nejsem s tím jistý. <laughs> a... a má pravdu, Bruce <laughs> Jo, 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 takže jako... No. a jakože ne že, ne, že, by on prostě, on je samozřejmě zpětý jako s Lestrem, ale prostě nevím, proč mi tam vyskočil to tomu někdo ne, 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 to je jedno, kdo to bylo ale ve finále ten point je prostě furt stejný. No, no a, a, v, tom, v tomhle případě, kdy dáš prostě jeho na pravou stranu a Trippiera na levou stranu, tak si úplně odepsaný s bekama. Ono by, když už, tak já upřímně bych nehrál ani jednoho z nich. Já bych hrál Shoah a Risa Jamesa. No, to by byli moji hráči, kteří by hráli jako v základu. Trippier, výborný, pokud se hraje na wingbacky, tak on je úplně úžasný, on směrem dopředu nemá konkurenci. Jako. Ale upřímně, pokud se hraje na čtyři obránce, tak vlevo show, vpravo Reese James a úplně, jako, úplně jako jednoznačně bych ani nepřemýšlel. Ale nemáš problém ani s dozadu, to teraz neje, že. Ne vůbec, to vrめて, vůbec. Jako to. Oba, jsou výborní dopředu i dozadu. Tam jakože ve čtyřčlenné obraně Úplně, úplně jako A další věc, co no, bych chtěl ještě ale... podařit, že Volker fakt dneska no. dohlal katastrofální zápas. A to nemyslel jen no no. směrem dopředu, ale ani vzadu nebyl úplně jistý. Takže nebyl taky ten Volker, že z toho nic neprešlo. Tam mal no, ale stra... jako nebyl to nějaký úplně, že jako, za mě si odehrál svoje, já bych ho směrem dozadu úplně nekritizoval, ale směrem dopředu to, to bylo hrozný, to... On kazil přihrávky, jako to prostě, že on přihrávky většinou fakt nekazí. Mm že má, má, fakt dobrý, že nekazí prostě přihrávky. To, že nepřidvede nic do ok, ale nekazí ty přihrávky. Ale tentokrát i kazl úplně jako ne, To, jsem se so, že kazo so přihrávky a pozdravujem komentátora, který se čudoval, že dneska Volker nepredvádza směrem do ofenzivy, ne, uh, jakože top výkon. <laughs> Tak to nějak povedal, my jsme to pozdravili s Danom spolu na Discordu a my jsme z toho rehotali, že wow, že fakt, že to byl dobrý point, že Volker dnes nepredvádza obvyklý smerom výkon dopředu, alebo něco také povedal. Ještě <laughs> ty vole OK, Volker, neprekročí, nepekročí. Já už radši nic neříkám, protože mi přijde, že ty komentátoři vůbec nesledují fotbalkám, ale vůbec prostě to je, jak ty vole zač, začíná to tím, že všichni by se měli ty vole inspirovat tím, jak hospodaří Juventus a pak jsou překvapený, že Volker neupadne. Ještě by mě překvapilo, že ty vole Trippier nevyužil svou obávanou levačku. A, dneska to, to bylo teda v tom zápase uh, Holandsko, Ukrajina, to bolo, tam byly tam boli stropy. Tam my, my, jsme prostě, my jsme plakali, když jsme to počívali. Fakt to odporučám počúvat. Prostě Borec povedal, no Zinčenko dneska nehraje, uh, že jak to bylo, že Zinčenko dneska hraje na svoje obvyklej pozícii defenzívneho štíta. Nejak tak, to, tak to, to povedal nejako. Ale... No, tak to, to povedal. A ešte pri Angličanoch, čo povedal, bola vtipná vec, keď povedal, že uh, no, Phil Foden nastupuje v Manchester City väčšinou uh, v strede pola alebo na ľavom krídle. <laughs> že hovoríme v strede pola, v tejto sezóne. Ne, a, a, <laughs> ani raz. Bez nehral. No, bo, hral, no, práve, no. Jako na levém křídle reálně. Ako na levém, ano, to... ale jakože v středě pola. Víš, uh -huh. tak, jakože bo, dneska, fakt tam boli perly, to budete počúvať fakt, ČT Sport, ako my jsme dneska počúvali celý den, tak to stojí za to. To je jakože to se pobavíte. takže mm. tak? Ja říkám, já už si sa říkam, protože ja pak vždycky dostávám <laughs> bídu, že a pak ráko man, gola, ktorý no. <laughs> Ale fakt si pustí ten četý sport. Nemusíš to nějak komentovat, ale fakt to pustí. Fakt je to velmi, veľmi... Já ja jsem to poslouchal, já to já koukám přes Sport Aha, tak jakože fakt to, to... Jako pobaví to. Fakt to pobaví. Ale by ten Volker dneska pobavil asi z nás. Nepodal <laughs> obvyklý výkon smerom dopredu. <laughs> Tvoja. Je to tak učinu, co ti budu povídat. No, Bayern neplánuje po zisku upamekána žádný větší nákup. Toto léto je pro nás nemožné. Lidé by neměli podceňovat vliv koronaviru, i když se nám zatím ekonomicky podařilo dostat z nejhoršího. Podepsali jsme upamekána, Richardse a zpět se vrátilo sedm hráčů z hostování. Cílem bylo celoplošné posílení mužstva, kvalita je již tak vysoká, že nepotřebujeme žádný velký přestup, řekl prezident Bayernu Herbert Hainer. Bayern zaplatil za upamáka na 42 milionů euro, což byla výstupní klauzule v hráčové smlouvě, právě v Lipsku a Upamekánu je již sedmým francouzským fotbalistou v kádru bavorského velkoklubu. Jehož dres oblékají Toliso, Pavard, Koman, Hernandez, Kouasí a Sar. Takže jich je vlastně jenom pět. A druhou akvizicí je 23-letý obránce Omara Richards z Redingu, který přichází zdarma v, v druholigovém anglickém celku mu vypršel kontrakt a s Bayernem se podle německých médií domluvil už v únoru. Nákup upamekána, asi hodně toho hodnotí nemusíme, to už jsme dělali, to je prostě super, že jo. Za mě Bayern by potřeboval posílit. A teďka možná zpětně jenom taková otázka, tyhle, jestli tohle třeba nebyl důvod, proč flick končí, že chtěl třeba ten tým nějakým způsobem posílit, ale bylo mu řečeno, že prostě nedostane. Já si to myslím, že to bylo právě tým. Já myslím, že určitě v tom rozhodovala i německá reprezentace, určitě, nebo to je skvělý job podle mě, ale na druhou stranu. Myslíš? Německo, tak pro mě trénovat repre. když si to vezmeš číslo, tak pracovně, tak jakože máš tam dva turnaje, kvalifikuje se 100%, tam by si musel být už žádný plus, aby se nekvalifikoval. čiže hmm. fakt job si udržíš minimálně 4 roky. Jo, z tohohle pohledu, když to bereš, to je pravda, no, že máš vlastně jisté. Máš celkově jist... No 3 roky, protože teďka bude přece mistrovství, si to bude už teďka za rok, že jo a pak za dva roky bude zase euro. No ale ne? jako aj tak prostě v Německu ten čas dokážu dát. Viděli jsme Jogileu, o, sice vyhrál, má velký úspěch, ale potom to totálně hmm. postalo 4 roky neskôr a prostě oni mu ten čas dali, takže myslím si, že aj flik to dostane. Kádr má podle mě celkom zaujímavý, mladý, velmi kvalitní. určitě prostě ještě půjde nahor, keď se pozrieme na temena tak Kimich, Gorecka, celková ta ofenzíva, Werner, Havertz, Sanek, Gnabry, oni ještě jakože sú podle mě úplně reprezentačně před vrcholom. Takže... Ještě, no před vrcholem No jo, před vrcholom, ale... tak. No. Čiže tam si myslím, že je potenciál velkého zlepšení. A fakt může mít robotu na 6 roků. Takovou jistotu by nemal v Bayernu, nemal by u nikde. Samozřejmě možno ho vyhodí hned po města světa, kdyby tam byl nějaký průser, ale nemyslím, že se to, to stane. Uh -huh. A určitě má skvělý plat, protože ty reprezentačné práce jsou pro mňa velmi dobre platené, až tak se sa nenadrie, samozřejmě musí těch hráčov sledovat, chodí na ty zápasy Německé Bundesligy a podobně, Není to tak, že nič nerobí, ale... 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 No jasně, ale v tomhle to tak je, prostě ty v momentě, kdy trénuješ jako repre, tak to je mnohonásobně a mnohonásobně odlehčenější, uvolněnější a méně stresující práce než v klubu, protože úplně upřímně v reprezentaci si pod velkým tlakem jenom během té měsíc, to je jenom během toho evropského šampionátu, nebo evropského nebo světového šampionátu, ale během té kvalifikace to se ti fakt musí extrémně nedařit a třeba prohrát se španělským 6-0, abys byl pod tlakem. Mm -hmm, souhlasím, že fakt to musí být už jakože brutální průser kvalifikací, aby si byl pod tlakem, ale jinak se ty trenéry prakticky skoro ani vůbec nemění. A... Ty top tréneri, myslím, tých národných velkých musíte se skoro nikdy mm. nemenia behom kvalifikácie. Mm. Tam už to fakt musí ne. smrgať nejakým neúspechom, ako keď Taliani sa nekvalifikovali na velký turnaj. To boli majstrovstva sveta asi, čo sa nekvalifikovali. Angláni taky, myslím, že ne, dlouho, No, no, ale čiže, tak toto jsou ty prúsery. Ale inak se to vždycky vlastne mení po veľkom šampionáte. Protože fakt tí Němci, keď tam idú z prvého koša, v druhom koše chytia nějakých ja neviem. Ukrajincov, v třetím chytia Slovákov alebo koho to fakt, fakt nie sú týmy pre nich. To jsou mm -hmm. prostě jasné, jasné výhry, jasné postupy, Sem tam nějaké zaváhání, ale z toho se nestřelila. Čiže z tohoto pořadu skvelý job, ale sme se vrátili k tomu Bayernu, tak já si myslím, že ano, určitě k tomu pomohlo. Že ten tým už vedel, že už aj, on to je, on vlastně Fik to povedal, že tento tým, co má toho roku, je oveľa slabší, jako ten minulého roku. On, on to je jakože verejně vylásil do, do televízie a si ber, že přijde vlastně Upamecano, odišel Alaba, dajme tomu, že kus za kus, přibližně. No a... Menší, menší, upgrade tam je, ale, ale ne nějak úplně. No jasně, tak ale někdo pově, že má zkušenosti a podobně, líder a tak. No a, a ďalej, jako když už nikdo nemá prís, zoberu někoho na hostování, možná na krídlo alebo něco, ale ten tým prostě potřebuje rozšířit to. to. <laughs> mě hlavně pobavilo, že se vrací hráči z so hostování, podle mě nikdo z nich hrát nebude. No jasně, že nějak, bude hrát, že tam je čupo. No. Takže já ja si myslím, že ta ofenzíva potřebuje brutálne posíliť a mohli by sa poobzerať fakt, už keď nikoho za zadarmo, tak aspoň nějaké hostovačky alebo niečo, protože ta ofenzíva, ten krídelník jeden bude potřeba a aj ten záložník, akože Ginny modišiel, toho by som tam aj tak nechcel, ale akože budu mať Kimi Gorecka a tretí bude Musial a 17-ročný Borec, no neviem, jakože potrebujú šírku kádru a keď nechcú nikoho kupovat jako jestli ještě odejde třeba ten Liso, že jo? No, který má roční kontrakt. Právě, právě, no. Jak, jakože jako, ten musí, ale to já jsem třeba rád, že dostane prostor. jako je mladý a tak dále, ale podle mě má velký potenciál a tam si myslím, že, že to je i správně, že ten prostor by měl dostat a podle mě to Bayernu jako jenom prospěje. Ale zase první náhradník do středu pola a reálně možná i první náhradník město Millera v 17. To je jakože kurva důležitý post. No jasně, no, tam to je, to je právě problém, že on je náhradník jak za Kimicha, Lomeno Gorecku, tak i za Milena. No právě. To je, to je ten no, to, to, je, to, to je za mě průser, jakože nič proti Musilovi, fakt je skvělý, že to viděli na vlastné oči, ale... Jako výborný, fakt mě, mě hrozně baví. Jako reálně, on je druhý, on je, on je vlastně posaném Gnabrym, alebo uh, Komanovi, je vlastně on druhý náhradník týmu. No, což je crazy, to, no. Jako ta šířka kádru tam fakt chybí, ale že hodně brutálne. tam chybí, no. Brutálně, jakože keď už já nevím, jakože ty hráči zadarmo vlastně všetci utěkli, tam už velá tých je vlastně jediný volný je už iba Depaj. Jako, to jsem chtěl říct, no. Ale tento, no. Ne, dneska zase, no jsme si to říkali mimo ten podcast, prostě Depay nebaví. Depaj je pro mě prostě hráč do menšího týmu, kde on bude hvězda a tam si myslím, že fakt může být výborný, může být jako famozní fotbalista. Ale kámo, já ja když jsem viděl, jak to dneska odchodil, tak já bych ho nechtěl ve svém týmu ani náhodou. Další hmm. věc. Čiže... Ne nemám tyhle typy prostě úplně rád, že tohle si může dovolit Messi. Jo, ale, ale, asi na světě. Ale, ale, ne kámo Depay, ty vole. Souhlasím, úplně s tím souhlasím. Čiže Depay je vlastně jediný free agent, jinak, jinak, jinak nie. A fakt už potom jedině ty hostovačky nějaké, ale zase koho dostanu na to, to hostování, no to sám jsem zvedavý, Akože určitě někdo bude k dispozici, ale ako bude mať kvalitu, jak bude mít formu, protože zase ti z velkou klubu nepustí úplně toho bráče na hostování. Hmm. No to ne, no to, to by musel být někdo ve stylu perišič, že prostě... O tom se už spekuluje, už úplně... no. <laughs> no. že by prostě chytil jako druhý dech v Bayernu, protože jako upřímně nikdo od Peršiče asi nic nečekal předtím, než jeho do Bayernu. I my jsme si z toho dělali prdel a nakonec tam skvělou sezónu. No, teda to zkusili s Douglasem, to bylo úplný prepadák, to ani no, to, bolší, to, to bylo, to, bylo úplně šílené. Takže takouto cestou se vydá Bayern a snad asi se budu modlit, aby to vyšlo. Nic jiného mě Ale tak ta širka kádru je brutálně zlá. To je, to je průse. To je průse. No to je, no. Ale oni tam jedou asi hrozně moc na tu finanční stabilitu, protože víš, jakoby z toho pohledu, že ostatní kluby si prostě půjčí a, a neřeší to tolik. Mm. A zase a teďka je to dobře, je to špatně, na druhou stranu prostě furt Bayern chválíme za to, jakým způsobem prostě hospodaří s těma financema a tak dále. A vlastně tohle je jako součást toho, že prostě se ví, že neříkám, že, že s tím úplně souhlasím, že já bych nikoho nekoupil, určitě jo, ale, ale ono je tak trošku jako to součást té filozofie Bayernu, že OK, v momentě, kdyby byl nějaký fakt výborný fotbalista za dobrou cenu k dispozici, tak po něm půjdou, ale asi nebudou úplně na sílu si říkat, teďka potřebujeme někoho koupit a klidně zaplatíme i o něco navíc. No. Já si spíš myslím, že Bayern si jakoby počká v momentě, kdy, kdy prostě zase bude někdo v německý lize, prostě pod hodnotou. Mm, ale je otázka, či právě, právě kvůli té šírky kádru a tím, že neposílám, i mě Liga mistrů toho roku a či mě odíde další rok. Protože oni mají ten no to, základ. Je to je velmi pravděpodobné. No, lebo oni ten základ mají brutálně skvělý, tomu týmu netřeba vela. A toho roku jim to nevyšlo z že kvůli obraně a kvůli tomu, že se jim zranil leva i ty záložníci tam byli zraněni, myslím, že Gorecka byla out a další rok se to může klidně opakovat. Tiež bude dlhá... mm. to nezdá, ale teraz byla dlhá sezóna. Euro, a sezóna pokračuje. Takže ta ďalšia sezóna prostě tak covidová bude, bude stále v nohách. A prostě no, keď to. si Bayern a máš tam 15 hráčů, myslím, mají na jure, alebo alebo kolik, tak to sa prostě odzrkadlí. A ty hráči mm. budou hrát prvé husle, takže mm. ta šírka tě, tě, kádru bude potrebná. a fakt je reálne podľa mňa, že si tými nenakupnil a to finančnou stabilitou, která je samozřejmě dobrá, všetko chválíme, to veď o tom to je, aby to prostě, nemali jsme tu Barcelonu a nemuseli řešit predaje klubu, bankroty a, a podobné věci, jasné, že ano, ale na druhou stranu, když se člověk pozře, že fakt to tomu jim může ujist ten úspech, že prostě ten Miller se zraní alebo nedá že se zraní Lewandowski alebo ten Kimich a prostě prvá náhrada za Kimicha je buď ten Musiala alebo Marko Roka, který nepavědl absolutně nič. Taký hráč nedokáže no, nahradit. No to v žádném případě. A co no, chtěl říct že jsem to opomněl, kurva. <laughs> každopádně vlastně prostě princip je ten, že finanční stabilita je OK chválíme za to Bayern, ale na druhou stranu ak ich to má stať jo, ligu už, v druhým v tak to může být průsevno uh, už vím, podle mě uh, Bayernu ta pozice, ve které je tak jim hrozně vyhovuje, že jsou v Německu a v úvozovkách ten titul vyhrajou i tak podle mě Bayern by si takovýhle chování na přestupovém trhu nemohl dovolit v Anglii, ale ani ve Španělsku. Protože tam prostě vždycky máš ten druhý tým ve Španělsku, který s tebou bojuje. V Anglii máš prostě dalších, ještě prostě další tři, tři třeba. Mm -hmm. a, ale díky tomu, to, je možná taková jako filozofická otázka, že, že dlouhodobě chválíme Bayern za to, jakým způsobem pracuje s financema a tak dále. A je to pravda, je to tak, to jsou prostě fakta. Na druhou stranu, ta pozice v Bundeslize jen to hrozně moc, ale hrozně moc usnadňuje. Ale že hrozně protože oni tam nemají jakoby tu konkurenci a oni si můžou dovolit v uvozovkách nikoho nenakoupit, protože jejich největší konkurent je Dortmund a tam jako pro Dortmund je úspěch, že, že jim nikdo neodejde. Tam se, víš, jako a už když Bayern kupuje, tak kupuje, kupuje od nich. No. Právě, právě. No. Takže Jakoby zajímalo by mě, jak by Bayern vypadal, kdyby byl v Německu, teda kdyby byl ve Španělsku, nebo nebo v tom, nebo v Anglii. Mm, určitě ano, A nebo v Superlize, kámo. Nebo v Superlize, protože to no, oni by si nemohli nemohli by si prostě tohle dovolit. Už by nemohli vykupovat jenom tu německou ligu. Už by to nebylo tak, že by každý rok vyhrávali titul. Už by byli pod větším tlakem a přišly by nějaký i ty rozhodnutí, které prostě pod tlakem chováš se jinak, než, no, uh, než když nejsi pod tlakem. Takže to je možná věc, o které jsme jako nikdy nemluvili ale teďka to z toho trošku, teďka mě to jenom napadlo, jak prostě z toho, z, toho, jako chování na, na přestupovém trhu. Určitě, určitě, jako já s tím souhlasím, že to to by to asi fakt v tom Anglicku nešlo, hoci Bayern ty anglické týmy sice vypráší v té ligy majstrov a podobně, ale je dlhodobá soutěže něco něče je niečo jiného ako Liga majstrov, ale ani tiež takú podám myšlenku, že my jsme sa bavili, že Bayern vždy ukope tu ligu bla bla bla, ale keď jsem robil podcast vlastně s chlapcami z Bayernu, tak oni prostě povedali, že neúspech v Lige majstrov, že vypadnutie v Lige majstrov je obrovský neúspech. Čiže jako OK jsou to iba fanúšikovia, nie to jakože prezidenti klubu. nevím, jaké mají oni ambície, respektíve mali ambície tuto sezónu. Ale keď sa pozrieme na fanúšikov, tak im táto sezóna absolutně nestačila protože vědí, že mají navíc. Čiže uh -huh. o, jako OK, ligu vyhráli, dá se povedať s přehledem, ale minimálně fanoušikům to nestačí. Protože vědí, že ten tým je fakt skvělý. Uh -huh. Takže oni jsou v protože vědí, že chybá jim něco, no chybá jim prostě, je to tak. No, šířka kádru jim chybí. No, no jinak podle mě kvalitativně je to jako výborný, ale ta šířka tam není. On možná trošku přestřelený, ale je tam částečná podobnost s Interem. Jenom, jenom Bayern je prostě jako samozřejmě dál, jako mnohem dál než Inter, ale je to tam taky podobný, že Inter má výbornou základní sestavu, ale ty náhradníci tam prostě jako chybí. Samozřejmě Bayern je mnohem dál a nemůže se teďka úplně jako s Interem srovnávat, ale není, to, není to podle mě... Například bych jsem povedal, také. že i situace podobná s Manchester United, prostě dajme tomu ten Bayern Micho a fakt do ofenzívy, ak dáme Čupa, který ok, mal dobrou sezonu, ale chápe, jakože, no prostě Čupo tam, no, I no proste, jediný náhradník tam je, může být Sané, Lomka, Gnabry, Lomka, Koman, to je jediný hráč, který tam dokáže nějak změnit průběh zápasu, jakože vyslovně, nějaký krydelník. No, Douglas byl out, mladý Musiala, nenátajme ho, a prostě United to byl jediný hráč, ktorý ho si tam mohl poslat, byl Martial, Rashford, Greenwood, alebo Cavani. To, to byla jediná trojice, která nějakou veděla změnit průběh zápasu. Z toho Marcia jo, bylo to úplně bez formy. Ale ani posíla, hm, přesně to, tam ani No a to byl úplný a To jste to je v barně, Ti všichni křídelníci nějakou ideální sezónu. Komal byl nejlepší. Mm -hmm. A to je to je pravda o tom, no, že ty víš, že když jsme třeba u toho Manchesteru, tak tam pošleš toho Jamese. On tam sice běhá, ono to vypadá moc hezky. A když se někdo kouká na United, prostě jednou za měsíc, tak si říká, ty ten James maká, to je super. Mm -hmm ale ve finále ty víš, že on každý zápas vypadá stejně jalově a že ti nevymyslí vůbec nic. A, a, něco podobného prostě můžou, můžou mít právě problém i v tom Bayernu, no, že tam přijde nějaký to zraní, jako to bylo teďka v týle ze mistrů a najednou máš obrovský problém, jako jasně, Čupo tam prostě poslal nějaký ten gol, ale... Z lavičky nemáš už koho. Není, právě, ale není to, není to jenom Čupa, čupo leva, že jo? že tam, tam za mě jako tam, já bych to ani neřešil, toho náhradní útočníka. Čup měl fakt jako výbornou sezonu z pozici náhradníka, když potřeboval vystoupit a nahradit levu, tak to udělal naprosto jako výborně. Prostě dal gola v obou zápasech s Paříží, hrál skvěle a, a tam jako na ní nemůže říct nikdo jediný křivý slovo, všichni si z něho děláme prdel, ale reálně, reálně má druhou skvělou sezonu v řadě. souhlasím. Mm, a ale problémy právě v těch, v těch jako dalších prostorech, no, protože leva stejně moc střídat nebude, tam bych to ani tolik neřešil. Ale, ale právě tam má, máš ten střed zálohy, máš ty křídelní Pozice prostory. Pozice Millera. Pra, jo, pravej back, že jo, tam prostě je hrozně, hrozně moc otazníků. Je to tak? Takže tak, no, pojď asi další. Čeferin. Real, Barça a Juventus sa správajú ako deti. Prezident UEFA pokračuje v kritike Realu Madrid, Barcelona a Juventusu, teda klubov, ktoré doteraz formálne nevystupili zo Superligy. Čeferin sa tejto trojici klubov naďalej vyhráža, hoci UEFA pozastavila disciplinárne konanie. Spravodlivosť je někdy dosť pomalá, ale príde. Z môjho poradu pozastavenie konání nie je definitívne. Túto vec vyriešime na súde. Vysvetlíme túto tému a pôjdeme ďalej. Zdá sa, že, že tieto tri kluby sú ako deti, ktoré nějaký čas nechodia do školy, ale sú pozvané na večerky a potom sa tam snažia dostať s políciou. Slova Platinyho... Uh, uh, nejsou pozvané. A nie sú pozvané na večerky a potom sa tam snažia dostať s políciou. Slova Platinyho ma neprekvapili. V futbale ma už neprekvapuje nič. Platiny povedal, že kluby majú právo vytvoriť si vlastnú súťaž a nehrať v Lige majstrov. Uh, to nestojí za komentár, hovorí opäť Čeferin. Podanie si ruky s prezidentom Juventusu je to osobná záležitosť, on to vie. Organizácia Euro je svetielkom v tuneli. Futbal dáva ľuďom nádej, veľmi chceme začať. Nesúhlasím však s organizáciou turnaja v mnohých krajinách, nemyslím si, že by sme to mali zopakovať. Ja len tak doplním, že anglické týmy myslím dostali od FA akože ultimátum, že ak sa pridajú do takejto ligy, tak strnú im 30 bodov a bude tam nějaká nejaká finančná pokuta. Čiže angličania sú úplne out z takejto súťaže a UEFA si to tiež akože už poistila do ďalších rokov, takže pri korite budú minimálne ďalších 10 asi, až dokým už fakt niekomu nedrbne úplne v hlave a ta situácia sa nebude dať udržať, tak možno sa niečo opäť, opäť stane, ale už to bude asi lepšie prezentované s fanoušikmi. Nice. ale UEFA si to skvelé posilnila, úplne brutálne. Tak si to, tak si to No prostě vykryli si to. Vykryli si to, sú a môžu si ďalej uh, akože žiť z tej svojej krásnej ligy majstrov. Čo no. na to viacej povedať? Jo. Jako, já souhlasím s tím, co říkal na konci, že prostě to euro dělat to ve více krajinách je za mě úplně jako nesmysl, zvlášť momentálně ty vole v covidových době. to prostě může vymyslet jenom úplný idiot, ale že úplně. Ale vy my se to mohli, Préod. jakože zkusit to chceli, ale řekl, jakože v době korony, tak drbně to no do jedné krajiny, já. do Anglicka, nebo kde já hrajeme. A zavřeš to jako ligu mistrů prostě, že jo, jako by myslím tu finálovou část, Nosna. kde prostě to zavřelo, myslím v Lisabonu nebo kde. No, ne, to, prostě, ne, to, to, je podle mě úplně jako šílený, to vůbec nedává smysl, to je, kdyby dal kvadráda na levý beku, na levýho beka, bole. Úplně stejný, bole. No a, a, jinak souhlasím s tím, co jsi říkal, prostě UEFA, my jsme to tady ří, říkali, oni ty hashtagy UEFA Mafia, tak, tak ono to vypadá jako hrozně, že jakože přehnaný hashtag, ale ono to přehnaný ve finále vůbec není, ono to tak jako je, jenom prostě to mají hezky legálně udělaný nebo právně prostě podložený, ale je to, uh, je to jenom jeden velký monopol, který, který z fotbalu tahá prachy a... už teda jsou monopol, prostě teda jsou mě definitivně monopol. No jasně, úplně, totálně. Ale já si stejně, stejně tam jako mus tam přijde jako nějaká změna, protože ty kluby se budou chtít tak jako otrhnout a bude to čím dál víc cílit. Teďka vlastně asi Platín je první, kdo řekl, že kluby mají právo si vytvořit vlastní soutěž a nehrát v Lize Já jsem nikdy upřím nikoho jako neslyšel ještě tak něco mm. říct. A myslím si, že teďka je první, ale že postupně ty komentáře jako budou, budou přibývat, protože teďka se to UEFA skvěle pohlídala, ale to, co by jim mohlo podrazit nohy, je kdyby někdo, a co si myslím, že to na tom se bude pracovat, aby někdo vytáhl tvrdý čísla, kolik oni, kolik UEFA vydělává na těch klubech. Každý rok. Mm -hmm. A víš, a myslím si, že takový Peres velmi rád zaplatí někomu, kdo by tohle dokázal zjistit a přitáhnout přesný fakta. Víš, a v ten moment si myslím, že už i fanoušci na to trošku pohlídnou jinak. Že to je třeba, takovýmhle způsobem bych to třeba. No, Pritáhnu no, si fanoušku takovýmhle... na svou stranu, prostě. No jasně, musíš si přitáhnout fanoušky na svou stranu a vlastně vysvětlit, proč z té chceš odejít, proč z té chceš mm. odejít. A právě takovýmhle způsobem, kdy jim ukážeš, že prostě podle mě třeba 70% příjmů, který vydělají ty kluby v, evropský, v, evropských soutěžích, tak vůbec nejdou klubu. Mm. To je úplně hrubý random odhad, který není vůbec ničím podložený. Nějaký jenom můj prostě, který vůbec nemusí být pravda, možná to je mín, možná to je víc, vůbec nevím. Ale, ale ta část tam bude určitě jako velká. A tohle, když postupně nějakým způsobem vysvětlíš těm fanouškům, ukážeš jim to a budou ty slova sílit, sílit, tak podle mě pár let a. A buď přijde nějaká velká změna, což podle mě ze strany UEFA jako nepřijde. A ale spíš si myslím, že prostě ta, ta Superliga se jenom oddala, je to, to prostě přijde. Uh -huh. A ještě tak doplním takovou, tuto poznámku, že ako boli teda fanoušikovia proti Superlige, tak víme, že potom přišla ta vlna, že se začali odhlasovat, začali se jim vyhrazovat a podobně. Osobně si myslím, že jak by fanoušikovia neprotestovali, respektive jak by se možná postavili za ty svoje kluby, že by jim to bylo vysvětlené a že by to neurobili takto tak uzamknuté, že by to trošku viacej otvorili, a tím fanoušikům by to bylo fakt umožněné. Tak celá UEFA by mohla být prdele, protože. A i tam, ten Boris Johnson, hej, jakože premiér Británie, išel proti té Superliga a podobně. Ale jak by se ty lidi búrili proti UEFA, respektive by bojovali za tu Superliga, uh -huh. tak reálně by jim žádný postih nedali. Určitě ne. A ono, v některých věcech je to o fanoušcích, v některých je to není, ale. Ale taky si myslím, že v momentě, kdyby fanoušci jakoby trošku viděli víc do těch čísel a víc by jim to bylo vysvětlený a reálně by stáli za těma klubama a tam podle mě problém byl. Největší problém byl, že to bylo zamklí. Mm -hmm. Že prostě. A ještě tam byl ten brutální marketing toho, že prostě je to zamklý konec fotbalu, a všichni ty. <laughs> Fotbal je mrtvý. Že to, No a jasně, že fotbal skončí, že ty, no, prostě to bylo úplně přehnaný. Navíc ani nebylo vysvětlené, že ty kluby zůstanou v těch soutěžích, že to neznamená, že se nebude hrát Premier League, že to neznamená, že se nebude hrála liga. Jenom místo Ligy mistrů uh, by se hrála jiná v úvozovkách Liga mistrů. To je vlastně jediná změna. Jediná. tam vlastně jak se vůbec nezměnilo, Ale v tom to vypadalo ty vole, že všichni končí ty vole, že, že vlastně fotbal už se ani hrát nebude pomalu, a, a že vlastně žádná liga už se hrát nebude, že prostě všechno je úplně v koncích, že takže, takže tam byl jako brutální marketing, nevím, kdo to dělal, ale stejně jako marketingový tým Ezila chválíme, tak chválíme i těm, kdo měli na starosti kampaň proti Superlize, protože odvedli jako famózní, famózní práci. A... Pritom, keby si každý prečítal oficiálne vyjadrenie Florentina Pereza, tak by zjistil, že ty kluby mali prispievať normálně do futbalovej pyramídy, mali by pridle, mali do tej normálně tým menším klubom, no prostě do nějakého toho fondu a někdo to rozdeľuje tie prachy a niečo podobné z ligy absolutně nechceli odísť, nechceli odjít ze pohárov, nechceli z ničoho. Jen jak náhle ta myšlenka přišla, tak vlastně začalo šířit to, že UEFA zabanuje všetky kluby, jakože z líg, a to se bralo už jako hotová věc, že vlastně oni vystupují z té ligy. A to bylo brutálně nevysvětlené, nepochopené, že ta antikampaň z toho, že oni tam jdou a oni vystupují, lebo už přišla ta věc, že vlastně UEFA ji vyhodí a lidé to brali jako už, že když se to stalo, tak už vlastně sú vyhodili. Takže ľudia tomu pre v tomto směru vôbec nechápali, že oni ligu nechcú opustiť a ani ju nechceli. No vlastne nechceli ju opustiť. Tam to bolo maj, fakt oficiálne vyjadrenie PS, keď si prečíta, keď tam sú krásne rozpočít ako že body, já ja jsem to celé študoval. Bolo tam, že chcú spustiť aj ženskú Superligu do pár rokov. Fakt tam bolo asi 10-15 bodov o tej Superlige vysvetlené. Ale toto úplne ostalo niekde v zabudnutí ten celý dokument, respektíve ta celá správa. A už sa šírili iba tie mediálne blbosti, že už lidi skončili a prostě vyhodili jich. Už nikdy nebude se hrát Anglická Premier League, že West Ham vyhrá ligu a podle blbosti je to hned dali jako hotovou věc. Jo, ale to je odraz doby. To je prostě odraz doby, jako úplně krásný. Lidi si neověřují fakta, lidi nepřemýšlejí kriticky. Tam prostě lidi si ve finále nečtou ani článek, jenom si přečtou nadpis. No a... a ne, že jenom, víš, že taky ten ideál je, že. Nejenom, že si přečteš nadpis, nejenom, že si přečteš článek, ale nějakým způsobem i nad tím kriticky přemýšlíš. Ale to, že by nad tím někdo kriticky přemýšlel, nebo nějaká většinová část, to je úplně mimo a oni dokonce ani ten článek si nepřečtou, jenom tam vidí jako nějakou věc, kterou někdo někde řekl a, a je, to, je, to, je, to, prostě odraz doby, která, která prostě je takhle nastavená, je zrychlená a lidi, lidi by chtějí, chtějí senzace, chtějí něco řešit a, a, tohle, tohle jim to jako krásně umožnilo v momentě, kdy uděláš dobrý marketing a vlastně to, ten dobrý nápad, který oni měli, tak úplně poštveš proti ním, tak v ten moment v ten moment, ještě když se začaly ozývat i ty osobnosti potom, že je to konec fotbalu a podobný, tak to už bylo jako úplně jako, že prostě úplně jako crazy. No. Hmm. Takže tak, pojď jo. A Proč se Vijnaldum vybral Paříž? Po svém konci v Liverpoolu bude tedy nově působit Vajnaldum pod Mauriciem Početínem. Zajímali se o něj ale i Barcelona a Bayern Mnichov. Jednání s Barcelonou se protahovalo až na čtyři týdny. Rozhodl jsem se tak, jak jsem se rozhodl. Bylo to velmi obtížné rozhodnutí. Jednal jsem s Barcelonou čtyři týdny a nikdy jsme nedospěli ke konečnému verdiktu. Paříž byli v rozhodování o něco lepší, byly rychlejší a projekt, který mají v Paříži na mě, op mě opravdu oslovil. Musím být, upřímný. musím být upřímný, myslel jsem si, že se přestiju do Barcelony, protože to byl jediný tým, který se o mě opravdu zajímal, ale společně jsme se nezhodli. U Paříže to bylo mnohem jasnější. Během svého pětiletého působení v Liverpoolu vyhrál Vajnaldum Ligu mistrů i Premier League a v jeho celku odehrál 237 zápasů. Tady je to asi úplně jasný. Dostal lepší finanční nabídku. O to zlepšu. Podstatně lepší. O, o, hodně lepší a vůbec bych mu to nezazlíval. Jakoby upřímně jde do lepšího týmu. Momentální Paříž je za mě lepší než Barcelona. Rozhodně. A dostane větší peníze. Takže úplně na... Prostě když to, když to řeknu na převod do nějakého normálního světa, normálního života, tak si představte, že byste dostali nabídku z práce, která je momentálně atraktivnější, bude, bude, prostě vám tam líp a ještě dostanete minimálně dvojnásobný plat. A nebo druhá nabídka je, že dostanete prostě poloviční až třetinový plat a budete ve firmě, kter která prostě momentálně není úplně na vrcholu. Za mě úplně jednoduchý rozhodování, Vinaldum za to teda dostal hroznou bídu na sociální Souhlasím, brutálnu Ale ale za mě naprosto přirozená věc, jde do kvalitnější momentálně, na momentální scéně, do lepšího týmu. Dlouhodobě samozřejmě Barcelona má historii, je tam Messi, všechno a tak dále, chápu, ale momentálně fakta jsou taky, že Paříž prostě je, je dál než Barcelona Souhlasím. A dostal lepší peníze, není to o tom, že odešel někam do Číny, ty vole, vydělávat si a tak dále, on prostě šel jenom do lepšího klubu. <laughs> to je, to je jako pojem, kdyby si samozřejmě... vybral fakt jako, že horší klub, úplně nějaký v prdeli, který mu dá vela prachov a ten projekt tam nie je yeah. dobrý. Tak povím si, OK retar, tak mohl si dostat trošku méně, ale jít do dobrého týmu a získávat tam yeah. úspěchy. Ale on jde do lepšího týmu a s lepším platem. Ako, <laughs> <laughs> proč by se stalo jako jinak, to, to nedává smysl. Fakt, keby šel, to, keby šel do Juventusu, který mu dá mm. o 50 tisíc viacej, a místo toho by nešel do Peže, tak si povím, tak ty jsi magor. Hej, že si, že yeah. prostě jsi ale on jde do lepšího týmu, úplně jakože daleko lepšího týmu, to, to je úplně jakože jasné. A za, ja nevím, či dostal asi dvojnásobok možná, alebo minimálně o 50% dostal větší plat. Dostal dvojnásobek, on fakt dostal jako o hodně víc, no. Tak akože, to, akože, nad čím byste přemýšlel, jen kvůli tomu, že hrajeme v Barcelone? Ako, A co je ta Barcelona aktuálně, nevíte nic na mě. No jakože je tam Messi, wow ten možno aj odíde. Stále nevieme. Kontrakt má už iba 18 dní. <laughs> Víš? Uh -huh. takže, uh -huh. takže, ono to je také... Já ja, jasné že tam, tam nie je o čom a podle mě tam skvelo zápasu do toho že konečně tam bude hráč jakože, ťahový, ktorý vie behať z loptou, ktorý sice nie je najkreatívnejší, to vieme od Gini, ale dokáže behať z loptou, maká, presuje, Prostě Víme. A dokáže být produktivní, na to bych nezapomínal, protože on v Paříži, teda v Liverpoolu, měl hodně defenzivní roli, ale dneska dával góla a v Newcastleu dával spoustu gólů, takže on je produktivní, na to bych taky nezapomínal, Že to není styl hráči, který ti dá dva góly za sezonu. On jen v Liverpoolu měl hodně, hodně defenzivní úlohu. Další Ďal, věc, čiže skvělý prestup prepay, že já se už jen těším, aby koupili těch krajních beků ofenzivních a ten tým vyzerá brutálně na papieri. Yep. Takže sice opět hráč trošku starší, že mohli by to i oni trošku omladit v té zálohe, protože víme, Gueye, Veraty, Herrera, někdo ne, tam ještě, sice Draxler hraje na krydla, podobně, Dimaria, to už jsou trochu starší hráči, že mohli by to trošku v té zálohe omladit nějakým nejakým mladším, respektive hráčům nějaké 25-6 maximálně, ale hrát zadarmo v ťažké situaci, který jim tam zapasuje brutálně. Takže super doufám, že neuvidíme zálohu Danilo Pereira, Vijnaldum a tu tam ještě je guje. No. no, spíš Herrera, Tom Gana, ještě OK. No, dobré. <laughs> Takže dobré rozhodnutí. Jo, urči, určitě, určitě. A, a jenom ještě hned půjdeme na další, ale to je, to je právě za mě o tom, že dneska je hrozně populární kritizovat, že se někdo jako rozhodne někdy pro peníze nebo něco takového. Mm -hmm. Ale ale zase stejně jako, vlastně to je úplně stejný, ne úplně stejný, ale velmi podobný případ jako s tou Superligou, zase tam není vůbec žádný kritický myšlení, žádný něco, že si nad tím zapřemýšlím třeba, mm -hmm. že bych si třeba řekl, něco se stalo a já teďka zapřemýšlím a dám si na jednu stranu plusy a na druhou stranu minusy a podívám se, co dává větší smysl. Já by, už když tak se tomu opět vrátil zpět k tak Superliga, tak mě by zajímalo, ako by se rozhodli teraz fanoušikovia Interu Miláno, keby jim povedali, OK, dáme buď Superligu, prostě ostane Conte, ostanou všetci to hráči mm -hmm. a posilníme, alebo mm -hmm. do Superligy nepůjdeme, odjde Conte a odjde na minimálně hakimi. Ako mm -hmm. by se rozhodli? No jasně, a jo, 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 přesně, a to by mě taky teďka zajímalo, no, zpětně, jestli by tam bouřili, jestli by říkali, že je konec fotbalu. No jasné, to by bylo úplně, jakože v také ale... to likvidačné bankrotové problémy neriešíme, ale což by mě zajímalo, jako by se potom postavili fanoušikovi a Chelsea United, kteří tam vehementně protestovali, ale kdyby dostali takovéto no, takéto dvě možnosti. Uči... no jasně, to je... To a někdo také čudovat, že Real Juventus Barcelona tam ještě stále ostali? To jsou tři další kluby, které následují po Interu. A které mají fakt finančně najväčšie problémy. Samozřejmě Real oni to uhrajú, protože oni ještě nejsou také prdeli, ale tiež potřebují nějaké peňažky. A Juventus je, Juventus je v sračkách, to tam víme. A Barcelona hmm. to, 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 to nemá cenu komentovat, o tom to rozpráváme už rok. Hmm. Takže, a Inter, no fakt by na to zaujímalo, že vyberte si. No, by to nebylo také jednoduché. A to isté platí, no a to isté platí pre váš klub. Či fandíte Chelsea, či fandíte Arsenalu, United, City, je to úplne jedno. Dajte si takto a vyberte si. A takto na to nejako pozerali aj tí majitelia. Samozrejme, druhá vec je tá, že niektorí majitelia, byť glazerovci alebo kronke, oni by z toho ešte tie peniaze vyberali. To nie je ten správny prístup, protože malo by sa investovať. Ale keď sa pozrieme na tú situáciu toho pána z Hanga z Číny, tak on by, myslím, aj niečo rád investoval, ale prostě nemá z čoho. Mm -hmm. pretože on dokázal koupit mm -hmm. kúpiť Hakimi, dokázal kúpiť Lukaku a Barelu no. a tak ďalej a tak ďalej. Jemu by tie peniaze prospěly a Inter by napredoval. United by možno ďalej nenapredoval, pretože bola by to iba práčka na peniaze, ale tak vieme, že máme majiteľov retardov, takže to s tým neurobíme no, nič. Ale, ale, celkovo, keby bola finančná situácia zlá, aby nám povedali, no tak musíme predať Bruna, lebo nie sú prachy. No, tak pověsi. Hm? Přesně. A to by mě taky zajímala ta otázka třeba, dejme tomu, no dejme, to, dejme tomu, víš, že by, dejme tomu třeba pro fanoušky jako United, tak jako sociální content, tam se to nedá srovnávat, jo, ale můžeme to srovnávat na tom, že představ si, Bruno že fot. prostě ti, jo, že teďka řeknou, OK, tak Superliga, jo, a bude, ale když nebude, tak prostě musíme prodat Rashforda s Brunem, protože potřebujeme financ a to je reálně situace, do které se dostal Inter, ve který momentální Inter je. Jestli by určitě na to bude poslouchat nějaký, nějaký fanoušci Interu, to budou poslouchat. Napište nám to schválně do komentářů. Mě, fakt, fakt, by mě to jako zajímalo, jaký je momentální názor fanoušku Interu zpětně jako na tu Superligu. A možná se na tím třeba do teďka nezamysleli. Tak takhle od nás nebo od Vilka primárně uh, takovýhle nápad jako bych zamýšlel. Mm, no. asi tak. Daniel, ne, Xavi. Xavi, som pripravený stať sa trénerom FC Barcelona. Som stále na trhu, povedal Xavi, ktorý v súčasnosti trénuje Al Sad. Chcem objasnit, že sa cítim pripravený na to, aby som trénoval Barcelonu, hoci média a ďalšie sektory tvrdia opak. S Laportom som nehovoril 3 alebo 4 mesiace, rozhodol o tom, že najlepšie bude, ak Kuman bude pokračovať a je potrebné to rešpektovať. S Joánom mám veľmi dobré vzťahy, povedal šavy. E, Neviem, kedy sa to stane, neponáľam sa. Som pripravený a pravdou je, že som si ani len nepredstavoval, že sa mi naskytnou naskytnú dve ponuky na prezadě týmu v jednej chvíli. Jedna od Fonta, druhá od Bartomeuva uzavrel Šavi. Oh, neviem, tento Šavi a tieto návraty, akože už má niečo otrénované v tom Katari, nemôžem povedať, že nie. Myslím, že tam vyhral aj nejaké dva alebo tri trofeje už, ale je to stále iba Katar a to, to za mňa nie je akože nejaká reálna, reálna skúsenosť. A to by bolo asi lepšie, keby pôsobil v tej Barcelone niekde v tom Bčku alebo někde. A hmm. aspoň by tam byl tých mladých chlapců, který by potom mohl vytáhnout. Například, nevím, mě to celé od toho Xaviho pridělá také, takže až moc sa tam pchá podle mě. A já, já se divím, já jsem hrozně překvapený kámo. Já být v pozici Šavyho, tak on ví, u Šavyho je já bych řekl 99,9% šance, že jednou bude trénovat Barcelonu. Jo. Ale proč sakra chce trénovat teďka? To je úplný blázen. Vůbec to nemá zapotřebí, on by si úplně v klidu mohl počkat 3-5 let, až se Barsa vrátí zase zpátky na vrchol, bude finančně stabilizovaná a on, on, on bude jednak zkušenější, ale zároveň bude i v lepší pozici, ale jakože teďka chce jít do toho, se nezavděčíš těm lidem to je o tom, co tady řešíme dneska celý podcast tam lidi nebudou přemýšlet jakoby nějakým kritickým nějak kriticky nad tím, nebo zamýšlet se, proč se mu to třeba nepodařilo nebo proč neměl ty nejlepší hráče, který mohl, mohl třeba mít a tak dále, lidi se nad tím věcma nebudou zamýšlet, on prostě nevyhraje uh, ligu a ligu mistrů a bude, bude pro lidi jako propadák, že? Jasné Jasné, že ano. Nějaká přestavba týmu čas a tak dále, to neexistuje Barsen, to vůbec neexistuje takže za mě jako úplný blázen, že tam jako chce jít a za mě to vůbec to z jeho strany nedává smysl. Já to chápu od Kumana. Úplně, úplně to chápu, protože ten borec by nedostal za mě nabídku z Barcelony za normální situace. Ale ale od Šaviho, u kterého je on je obrovská legenda jako jedna jako z největších úplně v historii klubu, takže tam je jasný, že on bude jako pokud bude trenér, tak je to prostě je to modern, momentálně trend že ty bývalí hráči dostávají ten prostor a takže on by jednou tu Barcelonu určitě trénoval, to by musel úplně v každém týmu, musel podle mě vyhořet ve třech týmech, aby se nedostal do Barcelony. Ale totálně vyhořet, jako. A, a, tím, že ještě v Kataru, tak je prakticky úplně každému jedno, jaký tam má výsledky, ono to nikomu moc nezajímá. Důležité je, že nějakým způsobem trénuje. A a prostě tu, ten prostor určitě, Ako... určitě, v Barceloně by dostal, takže mi to velmi, ale velmi... Jako keby rozmýšlel, a... tak doslova si tam nechá Kumana, nech tam zožeru, nech si to prostě Kuman vyžerie, a i tak tam nebude je... delší jako dva roky, pojďme si to upřímně. Či no, bude mít úspěch, alebo nebude, ako náhle mít úspěch, nebude, nárok na další, prostě kuman pojde do prdele. ale ta situácia bude někde úplně jinde. Kuman je tam ten, na kterého budou všetci házet špinu, Protože on, on to schytá, on se s tím popasuje, možná ho nakonec ne. vyhodia a šavi tam bude mít ale cestu prežil, Kuman tam prežil najväčšiu krízu, Kuman prežil najväčšiu krízu Messiho, Kuman prežil nespokojného Messiho, to všetko bude zabudnuté, Šavi už možno Messiho mať nebude, bude tam aj možno nějakou náhradu, možno bude mať Fatiho zpět, těžko, späť, ťažko ako tam bude mať situáciu Šavi, ale určitě nebude Barcelona v takéto finančnej prdeli, že musí podpisovat každého hráča zadarmo, dobre, že aj nás už neoslovili na ulici, aby sme išli za nich hrať, pretože nemá kto, nemá kto. Tak nechám tam Kuma na prostě poriadne. nech si to vyserie, nech si to odserie. On za to bude vďačný, že si to z tej Barcelony odserie. A potom nech tam príde Xavi v oveľa lepšej situácii. Čiže absolútne s tebou súhlasím. A ešte vravím, že nepríde mi to, je veľmi profesionálne. Ak vidíme napríklad, uh, máme nejakú tlačovku Guardiola, Mourinho o nejakých hráčoch, tak povedia: "Áno, je to dobrý hráč, ale nepatrí dne, nepatrí sa k tomu vyjadrovať." A mm -hmm. Xavi tak je to vyjadrenie, že on je pripravený trénovať Barcelonu, a že media tvrdí opak a ještě pověd, že s Laportom hovoril, nehovoril čtyři mesiace a podobně, mě, mě to príde je také, také strašně amatérské, prostě že je tam Kuman, prostě mm. nerieště má, nevím, mě mi to fakt dobré. Je, je to tak, ještě jak tam zmínil toho Kumana, mě to přišlo úplně bez respektu, by nic proti Šavimu, výborný fotbalista, legenda a tak dále, ale v tomhle třeba jako prostě cením, cením právě toho Murína a totální profesionalitu, že prostě On ti dokáže zhejtit každýho, on dokáže prostě na, naklopit každému, ale když jde o profesionalitu, tak jako těžko najdete někoho, někoho víc profesionálního, než on. To Prostě život, když nebude. Pamětám si, jako rozprával, keď Rooney chcel odjít uh, z United, tak se ho pýtali, ještě byl trenér Realu, že či chce Rooneyho, on povedal, že Rooney ho brutálně cení, že samozřejmě, že by takého hráče vždy chtěl, ale že hráč Manchesteru United a že prostě kašle na to že prostě hmm. že chce, aby ostal v United a že prostě nemá, nemá cenu se o tom bavit, lebo je hráčem United. To isté povedal, myslím si, že aj o o Bailovi alebo o niekom to rozprával, že ako náhle by bol ten hráč voľný, tak on bude prvý, čo bude stať na druhom brehu a bude ho chcieť, ale že je stále hráčom toho a toho klubu a že to nemá cenu, ako že nepatrí sa to o tom rozprávať. A to vidíme rozprávať Guardiolu, Mourinho a neviem koho každého. A tu Šavi ide rozprávať, že on vyhodnotil, že Kuman bude najlepší a že ja som pripravený a takéto blbosti. Hmm. Tak povie OK, že ano, láka ma táto práca, ale proste je tam Kuman, neviem, držím mu palce alebo niečo. No jasně, právě jako prostě v jako ach, fanoušek Barcelony, by ty vole, on měl i tomu Kumanovi jako přát, že jo, prostě. No jasné. Aby se ta Barcelona posunula a tak dále, nevím, při, při já souhlasím to slovo amatérský, jako to je velmi dobře vystihnutý. Mm. Uh, Daniel leví o Harry Kaneovi. Anglický kapitán měl vedení svého milovaného klubu oznámit, že by rád odešel. Má být frustrován z nedostačn... nedostatečného progresu klubu v posledních letech. Navíc touží konečně po zisku týmových trofejí. Jeho budoucnost je značně nejistá. Mnohé velkokluby už s... slídí. Slídí, slídí kolem něj. Tottenham však svou hvězdu a nejdůležitějšího hráče chce udržet za každou cenu. Dokonce smlouvy má Kane ještě tři roky. Mahitel Daniel Levy v sobotu jmenoval Fábia Paratyčiho, který v minulosti působil v Juventusu do funkce nového výkonného ředitele klubu. Naznačil ale, že dohoda s Kejnem může být velmi obtížná. Nikdy nebudu na veřejnosti mluvit o žádném konkrétním hráči. Jediné, o čem mohu mluvit, je jeho frustrace z toho, že nevyhráváme trofé. To spolu sdílíme. Taky, Taky mě to štve. Stejně jako všechny fanoušky a všechny hráče. Všichni chceme vyhrávat. Jednou z věcí, se kterou se Fabio bude muset vypořádat, když přijde, je to, které hráče udržíme a které požádáme o to, aby si hledali nový klub. To, co chceme a co chtí jiné kluby, toho není možné dosáhnout. Uděláme to, co je pro klub správné. No, řešili jsme to tady několikrát, já nevěřím tomu, že, že, ho pustí. To fakt by musela být kámo nabídka 150+. plus. A ta nepřijde. A nepříde. A já fakt kámo nevěřím, že ho pustil třeba pod kilo. Uh, já už jsem čítal v médiách, ne úplně taky, že těch nejserióznějších, nebo to ani Fabrici Romano, ani někdo, ale dosa spekuluje špekuluje hmm. o možnosti vyslobodit Kejna pomocou nějakého swap dealu. Uh, mm -hmm. čítal jsem například, že Jesus Kane, samozřejmě doplatok, ale nějako takto toho Kejna dostat z týmu, Pomoc tým pádom aj tomu spůr s nějakým hráčem. Hmm. A doplaky tam dost velké prachy, ale konec konců je to méně prachov. <laughs> Chápeš, Petr? Kámo, ale kolik bys za ní doplatil? To by bylo prostě Jesus plus kilo? No. To ještě je možná spíš Jesus plus 120. Teda, no. Jesus plus kilo. Písali jako, že 90 plus Jesus. To je dohromady nějakých 130. To je hrozně málo, kámo. To je hrozně málo za mě. To no už je taky, taky, na zvážení, mě. Ne, ale poč, no to není za mě vůbec na zvážení. Představ si, že jsi v situaci Tottenham. Ano. Máš tři roky Kane kontrakt, on nemá kam jako odejít. A... Ale je nespokojený, pozor na to. Je, já, vím, já vím, že je nespokojený, ale nemá jakoby kam odejít a stejně bude hrát dobře. A teďka si přesto, že ti nabídnou ty vole Jesuse, který jako prakticky nedává goly ani v City. Ale zhraje málo, a... ale celkově produktivní. No, okay. se, Na je produktivní. No, já upřímně jako bych ho nechtěl jako útočníka číslo. To je jedná, druhá věc. To je druhá věc. To jako si představ, že chceš nahradit Keina a dáš tam Jezusa kámo. No jako, je, prostě, to je ale to, úplně mimo. To je všetko, je to. Ale všechno ale bude mimo. To musíš ho nahradit Levandovským alebo Haalandom, víš? Ne, ale tak víš, že může ho nahradit aspoň někým jako produktivním úkom, Víš, že prostě stabilně ty góly dává. A to je, víš, ko, na koho má tak to tenhem? Víš, to dává stabilně góly a může si ho dovolit no. to To, to už je průser, podle mě. Tak jako může si ho dovolit, tak právě prachy dostanou z toho Kejna, takže si můžou dovolit prakticky gól. No to tam půjde, víš. <laughs> no to je, druhá, to je, asi jako druhá věc. No. Takže za mě, jakože Jesus, 23 ročný útočník, relativně skúsený, který relativně dává veľa gólov, je možná univerzální, vyzerá na krídle, skvělo presuje, skvělo maká, je v tomto výborný, <coughs> čiže hovisat do moderného fotbalu, a ještě 90 milionů na posilněně možno dalšího golového krydelníka, kterého víš nájsť, tak už máš například golový krydelník nový, uh, Jesus, máš tam toho Sonyho a někoho. Už. Co ten, co ten Sony vůbec, on podepsal novou smlouvu, nebo jak je to s ním? Mm, on podepsal? Tak to... Kdy má on smlouvu, kámo? To mě jaký zajímalo, timo, že to bude dost klíčový v tomhle. Nemyslím si, že má takovou smlouvu, jako ako Kane. To by se bylo hodně ne, má do, má do 20 Má do 23, no. Do má? Takže to je už jenom na dva roky. 23, hej? Mm. Jo, už jenom na dva roky, no. Na, no. Takže o rok kratší. Kráč... Taky jako bude velmi zajímavý. Takže o rok kratší jako, tento. No jasně, no, ale to je jako velký, ten rok udělá jako hrozně moc, protože on prakticky, pokud nepodepíše, tak příští rok může odejít, jo. Oni leví, ho nebude držet do konce kontraktu, jo. Mm. To, to, je jasné, ale tak on už bude, on bude starší, paniežit. no. Jádně starší. Koliko je na co? 29? 30? 28, myslím, že 28 může. No. No já jsem teďka vyplvečka. Ako bude pre 30 Sony už, věš, to je také určitě nebude bude moje lepšie podpísať s ním, toto je kontrakt ještě, věš. Jo, teďka v červenci, za měsíc nebo za dva měsíce bude mít, nebo teďka je červen už, že? Jo. Jo, takže no, za měsíc má 29. No, chápeš, ti, že že mu bude možno ještě lepšie podpísať ten kontrakt z Ospurs a mať, no, ist... pravda, že možná... mm. a mať istotku uh, dobre platenej roboty na dlhé roky, budú si ho tam aj tak vážiť yeah. aj všetko, lebo kto kúpí akože reálně reálne ďalší rok za 40, 30 ročného krydelníka, krydelníka to není prdel, môže byť produktívne aj všetko, mm. ale to už je také, asi volí podpísať nový kontrakt nejaký štvoročný do 33 a byť závodou, ako, mm. ako riešiť, asi, ako riešiť 30-ke nejaké, Nějaké přestupy a celkovo kam by šiel. To, tomu neverím, tomu Sonymu už pár rokov toto jsem tomu veril, teraz už nie. A Kejnovi, mm. já ja, ja tomu, ja tomu verím, že on to je toto leto. já ja nevím, prečo, ja som veľmi, Fakt, ja. Ja som veľmi v tomto. Že, ja, nevím, ja, mám také fakt tušenie, že viem, že si celé ho predávať nemusí, ale že prostě kurník šopa, veď tam toľko rokov, že musia, akože, verím to, že sa mu budú snažiť vyhovieť. seriózně. Fúha, tak to si je hodně pozitivní. Ako vím, že Levi je prostě Levi, že to je prostě no obchodník právě. jako prasa. Ale já vám tak, jakože fakt tomu verím, že ten Kane prostě nikdy se nestiažoval, fakt dal tomu týmu všetko, co se jen dalo, prostě nikdy nešpekuloval a teraz přišel hmm. za nimi bez nějakých blbostí, vystrání, vyhlásení do médií, fakt za nimi přišel, povedal, že chce odjít, lebo nevyhráme trofeje, čo je prostě fakt. Vědě, že je to nejlepší útočník na světě, respektive jeden z top 3 vedia, že na to nemajú žiadne ambície vyhrávať, vedia, že už tam Kane aj tak je možno o dva roky dlhší, ako by mal, takže hmm. mu trošku povolia. Ako, to je taký môj, môj, také želanie, pretože ja Kane nás a rád by som ho videl všade inde, len nie v City. Takže toto je také moje fakt zbožné prianie, že si mi, že tajne dúfam, že ten levý nech je aký je, tak si povie OK, ty vole Kane, odviedol si tu všetko, si najväčšia legenda klubu aká kedy tu bola, Beš. Hele, víš, čemu bych ještě možná věřil? Že to, co říkáš, dává jakoby smysl a že ty stejně si myslím, že ho, ne, že, jako že, že ho, ho nepustí, ale když už, tak mimo Anglii, kámo. A to je Unreal, to, to je Unreal. Ale prostě, aby ho pustil jako v, Anglii. Ale mimo Anglii je Unreal, tam si nemá to dovolí, Kejna, absolutně nikto. No já vím, kámo, ale neříkej mi, že je levý. Je první věc, že ho vůbec pustí. A druhá věc, když už ho pustí, tak mi neříkej, že ho pustí v Anglii. To prostě není, to by nebyl. Jako že... Tak v Anglii jsou iba jako... dva týmy. City a United. Chelsea odpadá, tam to nepustí určitě. No, no to je... vlastně na celém světě jsou iba dva kluby, které si ho podle mě reálně můžu dovolit. A které mají potřebu ho kupovat. No, jako tak, no, protože samozřejmě můžeš se ho dovolit i Paříž, že ono nepotřebuje. Mm, tam ho nepotřebuju a No a mali by na to určitě, ale tam ho nepotřebuju. Bayern je mimo, to jsme se už přesvědčili, Juventus je mimo, všetky z týmy jsou mimo. No, jako na druhou stranu, ta Paříž není jako úplně mimo varianta. Protože my jsme stejně jako řešili, že i odejde, že jo. Ten se zase že vraj nechce odísť. to je samozřejmě druhá věc, či chce, alebo no, nechce. Jasně, no. Ale tam ani jako nehraje, že jo, pořádně takže jako tam je varianta, tam se řešil, nebo my jsme řešili spíš, než se řešil, že by tam mohl jít ten Ronaldo, že jo. Ale za, za Ale mě to je fakt já jsem to bral velké, za mě to je fakt odchodom toho Mbappého, ten, ten příchod toho jiného hráča. To, no právě já to tak vůbec no, nevím, já vím. to prostě beru jako náhradu za Icardiho mm. a Icardi je taky velký hráč, velká superstar, výborný útočník a, a za mě jenom se tam prostě na, prostě posadil ho ten ten kýn, no. Takže jako podle mě Paříž je jako možnost. No. A upřímně bych věřil víc, že půjde do Paříže, než že... Jenom otázka, jestli ho Paříž bude chtít, no, protože... Tak početí no tam je, nevporný, nevporný, na to Leonardo, který je vlastně šport, No jasně, právě, a protože on marketingově není zajímavý, Kane, prostě. To je prostě právě, to je... Pro... Že on, když zahráče až takový ranec, vím, že jako byl blbý to řešit, ale když je dáš zahráče takovou raketu, tak ty potřebuješ nejenom, aby byl, byl výborný na hřišti, ale ty potřebuješ, aby byl silný marketingový. A tom Bape, Neymar prostě zvládnou dokonale. Ronaldo ani nemluvím. Ale ke, ví, ten, hráč, který by jim tamto Ligo Maestro vyhrál. Jakože no já vím, je to jako dost, no právě, ale teďka jako stál by raketu, máš tam, jako já nevím, jestli bych ze strany Paříže do tohohle třeba šel. No. Mm, a za mě další věc, že zase, by ani by do toho nechce jít. Já si nemyslím, že Kenny se změní. No, no to, je, to je taky jako druhá věc. Ale zase, Icardi už by pro mě byla velmi zajímavá varianta. A nad tím být v pozici Tottenhamu, tak bych přemýšlel mnohem víc než nad nějakým Jesusem. To vážně? Ne jako určitě. Tám, a ten Icardi prý je může... strašný kripl prostě. A jako fotbalové kvality, je to... určitě ano. No, no. Ale, prostě... ale, bude ti dávat góly, kámo, a ty potřebuješ někoho, kdo ti bude prostě dávat góly. Ty nepotřebuješ někoho, kdo je hodný a ty potřebuješ někoho, kdo ti prostě bude dávat góly. Jako je mi jasné, že Icardi, který má za sebou skvělou zálohu Sonyho a dávali by mu tam ty lopty, tak on by ty góly dával. Ale jak se po, no. po Icardi mě prostě napadne nějaký kripl, povaha. Já nevím, proč, možná kvůli té jako tomu. Ale reálně tak... nemá teďka v Paříži žádný skandál, kámo, je úplně v klidu. To, to, je, tam nic to, to je, to, je za pravda. Otázka, že má tam také prostředí, víš, tak to svoje, také argentinské, juho americké, vieš, zase v Tottenhame, no, ti angličania, tak to je úplne iná kultúra, no. No, ako ja, no. Jak by to sadlo, no. Vieme, že v Taliansku ta jeho manželka vystrajala riadne hovadiny, tam všetci si ho chceli už před z toho Interu, hmm. Ale jakože, trcky je to variant, ten Icardi swap deal za toho Kejna, dávalo by to zmysel? Či by ho chcel nový manažer Tottenhamu, to je ďalšia vec. Ale opäť, ano, na to by se dalo uvažovat. Icardi z Kane, dalo by se. Otázka, či ten samotný Icardi by chtěl jít do toho Spurs, protože za mě by si tisíckrát radši vybral ten Juventus, který sice je v prdeli, ale prostě je to Juventus vlastně. a nie je to, to, to ten který ani není, který je v konferenční ligě. No, povím to takto, lebo je tam, no. Víš, tak. To zase musíme aj z tohto pohledu, že Icardi a ten jako je, Z jeho pohledu je to absolutně nezaujímavé. Kdy může jít do každého lepšího týmu na světě. Asi jako to je taky pravda, no. A to mi ten Jesus dáva zmysel, že on by sa s tým teoreticky mohol uspokojit, keby tam bol útočník číslo jedna, keďže chce hrávat. No jasně, no. Inak Kane, ale jinak fakt Kane nevidím reálny scenár jakože pre neho, že já ja verím, že odjde, ale na druhou stranu tých scénáru je fakt velmi málo. Chelsea, no, United City. Teoreticky to peže, ale fakt tomu, tomu verím najmenej. A pritom je to možno také, že pre Levyho je najvýhodnejšie, hej, ale... Neverím tomu, no. Hmm. Když to tak, když na ten, tak rozmýšlím, tak <laughs> už ani tomu nevěřím, že ten Kane odíde, ale strašně jsem to chcel zažít, že by, že by odešel. ale tím pádem, když jsem povedal, že Len je do, do City, tak vlastně iba do United. <laughs> hmm. a, a reálně dovedeš si ho představit v United, když bude psal Cavani? Asi ano. Já jsem to souhlasím... Jako já bych ho hrozně moc chtěl, jo, ale... Já jsem to souhlasím, asi myslím, že to povedal Andy Cole, alebo Dwight York, jeden z nich dvoch, a povedal to tím štýlom, že nechce a že nemyslí si, že by podpísanie Kavanyho zmluvy, že by, že, by, že by nebolo správne, by to malo znamenat, že nepríde žiadny útočník napríklad. Do vyslovene takto povedal. Neviem, či narážal na Kejna, alebo nenarážal, ale akože ku všetké úceku Kavanymu, ktorého milujem, zbožňujem, je to prostě fakt největší ja, najväčší borec. tak keby má možnost podpísať Kejna, tak nepozerám, či má v týme Cavaniho. Jo, asi, asi jako máš pravdu, no, jenom... Je to prostě. prostě bylo by to, je, jako já na to koukám z toho, že já fakt miluji Já káváne, já hrozně, jsem si ho byl brutálně ten rok. Hrozně, hrozně. kámo, on je úžasný fotbalista. A nej, není to jenom o tom, že dává gole, ale jakým způsobem pracuje pro tým, jakým způsobem žije s týmem, to je prostě test nový hráč, taký hráč, prostě chceš mít tým, co se roztrhá pro ten tým. On, on tam, bude, on tam kámo lítá, kdyby mu bylo 18 a začínal kariéru ten borec. To souhlasím, prostě ale vravím, hoci Kavany ho obľúbil oblíbil jsem si ho brutálně, tak si nemyslím, že by se malo pozerať na to, či je v týme Kavany, alebo nie, ktorý má 34, ako nahle je možnost podpísať uh, Kejna, tak to beriem. Opět se vrátím k tomu, trošku prepojím na United, můj oblíbený rok 2013, Kupili jsme vlastně Kagavu, který mal brutálnu sezonu v Dortmunde, mal hrát pod Hrotom, Runy mal hrát na Hrote, vedle mali být Krídla, potom přišla možnost podpísat Fan Persiho, -sí, kterého jsme, dá se povedat, že nepotrebovali, jak to takto povedať, protože sme mali Runyho, Čikarita, Velbeka a ještě Berbatova ale prostě byl to fan persy, který byl za dobrý peniaz, čo by Ken nebyl, ale byl prostě fan Persi za dobrý peniaz, tak se Kagawa doslova obětoval a šel na krídlo. Hral tam jalové, ale prostě Ferguson povedal, že ako môžeš, ak máš možnost kupit takého hráča, tak prostě ho berieš a nepozeráš kam, lebo prostě je to fan Persi. Takže v tomto případě je úplně rovnako. Úplne rovnako. Prostě máš možnost kupit Haalanda, neriešiš, prostě berieš. Jo. Jako je to, je, to, asi hodně tvrdý, je to hodně, je to hodně biznisový, hodně jako obchodní a já i když jsem velmi často právě v té pozici, kdy jako moc nekoukám na ty emoce a beru to jako čistě prostě biznisové výsledkové plusy, minusy, hotovo, tak toho kavánu mám tak moc rád, že to by bylo fakt hrozně by mě mrzelo, protože v momentě, kdyby přišel Kane, tak reálně kavány vůbec hrát nebude. No, okay. A to není, o tom, to není o tom, že by střídal, ale on by vůbec nehrál. On já jako, bych upřímně pak mu hrozně přál, aby odešel. Protože, kámo, to, že ti přijde Kane, tak to neznamená, že budeš hrát 60% on a 40%. No to, je jasné, to, je jasné, jasné. to znamená, že 90% hraje on, spíš 95% hraje on a ty 5%. No jasné. No ale, kámo, co byste byl, který by mal Ronaldo? Tě bys se pozrel na Cavaniho? Lebo Ronaldo je, jakože, dá se povědět, že Ronaldo je stále jakože v trendě, respektive v kurze, že stále tam ta šance je. No, ale tak to je zase, to je právě, ale to zase narážíme na emoce prostě. Já, Jestli miluju Kaványho, tak Ronaldo ještě o to Já víc, jo, prostě. Takže prostě on to je hrozně složitý jako rozhodovat se jako bezemočně, proto, proto bych asi to nechtěl dělat sportovního ředitele v United. Ako za mě ale bezemočně je Kane, když máš na to prachy samozřejmě. Já, no. No. Kámo, no, nevím upřímně. Vzal by si Kane nebo Ronalda bez emocí? Kejna, jo. Bez emocí úplně? Serio? Asi jo, kámo. I, i, kdy, I když si dáš, jakoby nekoukáš na fotbalový kvality, ale i marketingový přínos? Protože to je komplex. Víš, ten hráč nepřichází jenom jako fotbalista, ale je to prostě. Vím, že je to, ko vím, že je to ten, komplex, víš... ale když se na to pozřeš fakt z toho druhého pohledu, že ten Kane má 27 alebo 28 a prostě, když si dáš těch hráčů uh, do rebríčka a zranění, tak první je leva, druhý je Ronaldo a třetí je Kane. Alebo možno i Kane je druhý a Ronaldo je tretí. Seriózně. Real deal. To nekupuješ top 6 a top 2 a to kupuješ dvou hráčů, kteří jsou aktuálně na rovnaké úrovni, jako všetké úcek Ronaldovi, prostě skôr půjde on dole jako Kane. No a to všechny ty fyziologické věci by ti říkali, že jo, ale prostě jako Borec nemá vůbec žádný náznaky toho, že by měl jít dolů. A co se týče třeba zdravotního stavu, tak tam jsou úky okay na velký otazníky. To je pravda. Ale že velký Ronaldo Ronaldo, ne. Je, ne. Ronaldo nemá žádný otazníky, jasně je starý. A klidně za rok prostě může, může jít hrozně dolů, ale upřímně tomu prostě nevěřím. Já jako já si myslím, že Ronaldo tady, že bude reálně hrát prostě tři roky na vrcholu. Kamo, já jsem o tom fakt, že jako v té Premier League ty vole. Kam v tomu tam... nevěřím. Hele, pokud půjde do Paříže, tak jsem o tom naprosto to přesvědčený. Já, to se, zhoděme, a že, naprosto, to se že, že on tam bude sypat a ještě za tři roky bude prostě tam bojovat o krále střelci v, li, v Lizemistu. Jo. O tom jsem fakt jako přesvědčený. V tý premiér Už ty kam vole, to... tam jak je hodně zápasů, tam by to bylo takový, že, hele, určitě by to bylo dobrý v tom, že v ten moment Ronaldo by nehrál každý zápas, nehrál, nebylo by to tak, myslím, že by hrál 95%. Nehral? Kámo, myslím si, že on by hrál ty nejdůležitější, určitě. to určitě, ale už teďka i v Juventusu občas prostě mu dávali volno, občas měl oddych před důležitým zápasem v Lize mistrů, třeba v Lize nehrál. Mhm. A myslím si, že tohle je velmi jako rozumný vzhledem k jeho věku nějakým způsobem s tím takhle jako pracovat. A myslím si, že i v Anglii by takhle, že prostě třeba poháry, minimálně ty FA Cup a no, ligový pohár, si myslím, že by nehrál prostě. Otázka, a, že že, otázka by v... to byla, jako by to bylo s so víme, že Bruno hraje i odvetu, v které se vyhrává 4-0, víš. No jasně, tak jako, no, no. no. V ideálném případě, OK, bereme to takto. Jo, jo, v ideálním případě, no. <laughs> to mi zase něco řekl, No. Takže nevím, no, Mám ten Ronaldo. Já, já upřímně, nebo takhle jinak, a abych odpověděl na tu svoji otázku, tak já bych si vybral jako Ronalda před Kejnem. Pokud všechno, protože i, i, i co se týče ceny, kolik okay, stát to? je to 60? Ronaldo 60? 50? 50? reálně se o Ronaldovi rozpráva o 30. <laughs> Ty vole, dej toho sem hned, prosím. To, to je... <laughs> Tak v momentě, kdy se bavím o 30, jak to vůbec není kámo diskuzi. Ronaldo za 30, ty pičo. Tak kdyby si mohl koupit. Kámo, víš co, Že jak bych ti to k čemu přirovnal? Kámo, jak bys měl na účtu 100 tisíc a ty vole nový Mercedes, který do 5 milionů, by stál 120. Tak kurva, deš maka, tak klidně ukradneš ty prachy, aby si těch 20 cen vole. Prostě kámo Ronaldo za 30 je úplný výsměch, ty vole. Dej ten borec, ty vole, dal, dal víc gólů, než by stál milionů, ty vole, za 30, to by splatil za dva měsíce. Ty vole. to, to je pravda, ale zase víme, že byl by to i závězok finanční, že jako reálně by to bylo no, 100. Jako jo. jo, já vím, platově, jo, ale, on byl, ale to neřeším, kámo, protože on by si na sebe vydělal. To je, to prostě je, to, jako, je samozřejmě. to je jako marketingové kámo. Neříkej mi, že bys nebyl na tom zápase, kdyby Ronaldo se vrátil. Kámo, i kdyby ten stál 10 litrů, tak tam jsem. I kdyby to stálo skurvených 10 tisíc, tak tam jsem, ty vole. A chtěl bych mlísky co nejdřív někde dole. Vole, a uvažoval bych, jestli tam neběhl. <laughs> <laughs> ako to by bol a to by vybuchlo v internet kdyby Ronaldo by přišel do United, seriózně ne? ne, kámo, to je jako Bych uvažoval, že se budu stěhovat do Anglii a to tam chči a nesnáším to počasí Tam <laughs> prostě na dva roky do Anglicka, prostě Ronaldo. Jo, já bych šel na dva, na dva, tři roky, dokud by byl Ronaldo tam, dej vole, tak... Kámo, každý den bych tam čekal. Víš, vysral bych se na YouTube, vysral bych se úplně na všechno. Kámo, bych tam stál před tím stadionem, říkám Ronaldo, tyhle. <laughs> Kdybych mu mával jenom takhle. To bylo by to krásné, stále to je reálné uvidíme. Ne, jako, jako, pokud se podíváme na tyhle, tyhle zranění Kejna, uh, cena, která u Kejna bude čtyřikrát, čtyřikrát až pětkrát vyšší. 120 očekávám určitě. Což je čtyřikrát. Jo. Uh, a marketingový dosah a tak tady ve všech třech je Ronaldo úplně jako tady suverénně jako dál. A ty výkony jsou za mě jako velmi, velmi podobné. Jako souhlasím, ale zase například ten Kane, jakože marketingovou možnost celosvětovo ne, ale zase v Anglicku je Kane hodně velká postava. Že prostě, jak by Kane prostě jakože no jo, do jo jmény, jako, ty, jako bolo, že jo, by to úplně ale... šádě, Lebo to by bylo brutální sto... deal. Hele, určitě. Jenomže, co ty chceš? O, ty chceš, abys byl populární v Anglii, nebo potřebuješ sponzorské smlouvy? A ty sponzorské smlouvy ti nebudou platit to v to ti budou platit Číňani a tak dále. Já jsem že čínský fanoušek tomu asi ten, pre, pre nich ten Ken není tak, tak zaujímavý. No. Prostě no, no. oni, on to... že je dobrý a tak, prostě, lebo je to na světě, ale Ronaldo je úplně někde jinde. No. <laughs> Já, já. A, to, a to každý, jakože oproti Ronaldovi, jakože to se nedá porovnávat, no, Ale, ale bylo by to skvělé, no, Ronaldo dospět. No. Kámo, Kamo je hrozně podobný jako Levandovsky. On je úplně brutální fotbalista, famozní útočník, ale prostě má špatný marketingový tým za sebou. Mm, asi, asi, asi jo. Nevím, proč je to ulevu, protože on je taky jakože vyzerá dobré, pozerá se na něho fajn, jakože taky je normální, běžně je prostě nějaký, že Peter Crouch, pojďme si to upřímně. Mm -hmm. Nevím, proč je to u levandovského možná fakt je to tím Bayernem, iba Bayernom v vodzovkách. Buď a nebo za mě i prostě jako špatná práce prostě s tím marketingem, no to je druhá mm. věc. Asi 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 jo. Kaneom nevím. Kane je, jako že Kane v Anglicku, prostě je kapitán reálně, jako mm. velká osobnost, no ale no toho Kane až tak nepoznají to. To je fakt, no. Kdybych se zpítal mámky, že Harry Kane, tak toho by mě poznala. Jako, že Rashforda už, jako už poznají, ale Kane a Kane něno. Jo. Jako, jako reálně, když se když se zeptám, tak Pogbu znát budou lidi obecně. Kena ne. A to Kane je lepší prostě, než jako Pogba. Jiný post a tak dále, Jasné. ale v fotbalově je Kane mnohem dál, ale Pogbu, když se zeptáš lidí, který uh, sledují tak rekreačně fotbal, ale že ne rekreačně jako jednou za měsíc, ale třeba jednou za rok, tak Pogbu lidi znát budou, ale Kejna ne. Souhlasím. Určitě ano. Určitě. Takže to, to No, no, takže počkej, ale nedal jsi mi odpověď. <laughs> Utíkáš chud. Ronaldo uh... za 30 je Ronaldo za 30. To, takže by si zvykal. Ronaldo za 30 je určitě ano, před Kejnom. Ale je to směšná no, cena. To je směšná cena. <laughs> no, právě, no. Okay. Ale tak, jsem spokojený a můžem můžeme. Zobra... ale kdyby jsem <laughs> mal na oboch, tak berem oboch. Na no, to ne, ja bych ja <laughs> to som, som sa odry, že nie. Diamant, Ronaldo Kane na hrote. Ne, to by bol hrozný. <laughs> viem, že to je tak, ale nevím, můj jak to rozprávam. <laughs> jo, ne, ne, ne to ne, to ne. Everton chce na post trénera angažovať Espirita Santa. V sú však viaceré mená. BBC má Liverpoolský klub záujem o služby Davida Moesa. To už padlo, pretože Moyes podpísal kontrakt s Vezdemom. Uh, to vlastně to je napísané, v Rea je bývalý kauč Liverpoolu Rafa Benitez. <laughs> Everton hledá náhradu za Karla Ancelottiho potom, ako odišel do Realu Madrid. 47-ročný Espirito Santo vedol Wolverhampton, uh, předtím trénoval Porto, Valenciu a Rio AVE. Mm, ten Espirito Santo jakože už hodně se o tom mluví, sice ještě uh, Fabricio Romano nepísal Hirvi Golak go, ak sa, sa nemýlím, ale je to jakože fakt hodně blízko. Mm, Velmi zaujímavé, čo má bude pri Espiritovi Santovi sa nejvíc zaujímať je to či si prostě ponechá ten svoj brutálně dobrý vzťah s Mendešom a bude si robiť také Wolves aj v tom ďalšom klube kde bude pôsobiť. Protože zatiaľ všade kde bol, aj v tej Valencii, vieme že on tam dotiahol. myslím, že to bol Cancelu, že to bol Otamendi a všetkých tých Mendešových klientov si tam dotiahol aj on, protože Espirito Santo je prvý klient Mendeša. Celkovo. Mm -hmm. Čiže oni mají mm -hmm. fakt velmi mm -hmm. dobrý vzťah. Som nevedel mm -hmm. ani A to by ma brutálne zaujímalo, že či bude pokračovať vzťah Mendes a Wolves, alebo Mendes a Santo, alebo Mendes Wolves a Mendes aj Santo. To ma brutálne zaujíma. Fakt ma to zaujíma, mm. ako, ako, to bude ďalej pokračovat, pretože teraz to bolo ideálne. To bolo, to, bolo troj, to bolo trojkou, Prostě trojkom. Mendeš, Vos a, a Santo, Že fakt Mendes bol skoro športový rediteľ. on si rozhodoval, koho tam kúpi, alebo nie. Takže <laughs> to ma bude brutálne zaujímať, že ako ďalej. Vos už, myslím, angažovali, alebo chcú angažovať portugalského manažera. Takže asi Mendes ťahá za... Velmi, velmi rozumný rozhodnutí, ale že velmi rozumný. Nějaký, nejaký sa volá Lage, jak se nemýlím, Lagos trénoval, myslím, Porto alebo Benfiku teraz. Mm. Niekoho takého, že portugalský manažer je už tam akože deal done, ale okay. som zvedavý, ako to bude pokračovat s tým Espiritom Santom, či vybuduje fakt ďalší taký juho, to no, taký ten portugalský, portugalsko španělský tým, alebo pôjde inou cestou. Toto to, to som fakt zvedavý, ale podľa mňa asi ten Mendes bude mať vplyv. Určitě, já jsem, já jsem, na to taky jako zvědavý. Tak některý hráči už tam má, je tam Richard Lisson, že jo? který určitě by tam hrál, hrál jako důležitou Ale není to klient vyřistování Mendeša. Lebo on... To není, ale je to, já to beru, že tak prostě je to, je to Jižan. To, ano, to ano, ale mě zajímá, či bude si reálně kupovat těch hráčů těch, toho Mendeša, že a i ten Everton, lebo on ví, že... Já keď, si myslím, že jo. Lebo víš, si myslím, že Ten jo. Everton, který tím tak, tak on ví, že když si kupí Santa, tak podle mě by správný klub se mal možno na jedné straně se možno těšit, že má takého agenta, s kterým může dávat díly, ale na druhé straně by se mal trošku stranit toho vplyvu toho agenta na ten klub. No určitě, vys přestup Fabio Silva. Například, takže na jedné straně, OK, to jsou... kdy on doslova ojebal ten klub. No, jako... Na jedné straně je to fakt skvělé, že máš, že se vie spolahnout, že ten agent tam toho hráča přesvědčí, že bude se rozhodovat mezi, já ja nevím, Evertonom, West Hamem a něčím a on povie, tak po Evertonu, nebo tam je Espito Santo, on budeš hrát. A možná nejenom Everton West ale klidně Everton Tottenham Arsenal presne, a on ho může dostat. Jakože reálně týmy, které jsou nad ním, ale on ho přesvědčí presne. do toho Evertonu. V tomto smere to super, ale v dalším směru, já ja bych som nechtěl, kdybych som športový řaditel alebo někdo, že doslova ten agent má takovou moc, že on si tam robí, co chce s tým týmem. Mm. To sa by, by se sa mi těžně páčilo, takže jsem zvedavý, jako se s tým Everton vysporiada, či tu pretrhnu o tú, tú takú, tú ten vzťah Espirito Santo a a Mendes, alebo to budú podporovať že zevertonu fakt zrazu tam budeme mať ono. Dalo to na pravom bekovi, na ľavo bude Nuno Mendes zo Sportingu za 80, alebo fakt som zvedavý, ako, <laughs> fakt som zvedavý, ako to bude pokračovať, keď to klapne. Ako, radšej asi Espiritu Santo ve Evertonu ako Rafa Benitez, no. Já som, ja volá, som, ja už povedal, všikristo. že Rafa Benitez to je pre mňa smrť. Ja, to je najmenej sympatický manažer na svete pre mňa. To som už vravil veľakrát. No, Hlavne se nedá dívat na jeho fotbalu. To je šílený. <laughs> Ale trénoval Real Madrid. No, všichni měli radost. Asi tak. Pojď Bapého. Mbappé si není jistý, zda je Paříž tím nejlepším místem pro jeho budoucnost. Mbappé má ještě 12 měsíců, aby si rozmyslel, jestli se upíše Paříži na několik dalších sezon, ale podle zahraničních médií jednání o prodloužení smlouvy zatím přinesly jen málo ovoce a situace je obou straně napjatá. Musím se rozhodnout správně, což je těžké. Musím všechny Alternativní řešení důkladně zvážit, říkám Bapé. Jsem někde, kde jsem šťastný a cítím se dobře, ale je to pro mě to nejlepší místo, zatím nemám odpověď. Bapého odpovědi jsou v rozporu s prohlášením, které vydal tento měsíc generální ředitel Paříže. My máme jasno, Kilian zůstane v Paříži. Nikdy ho nebudeme prodávat a on nikdy neodejde zadarmo. Nikdy nedávám tisku podrobnosti o probíhajících jednáních. Jediné, co mohu říct, je, že to jde dobře. Doufám, že najdeme společnou řeč. Je to Paříž, Kilianova země, jeho poslání nejen být fotbalistou, ale i propagovat francouzskou ligu, jeho zemi a hlavní město. Uh, ty vole. El Kelafi není jediným fotbalovým manažerem ve Francii, který si přeje, aby Mbappé Ligue 1 neopustil. Prezident francouzské fotbalové federace má podobný názor. Chci, aby zůstal ve Francii a v Paříži. Je mladý a Paříž stále čelí mnoha výzvám. Navíc dělá reklamu francouzskému fotbalu. Doufám, že zůstane. A upřímně to fakt? v pozici Mbappého. Jo, já... tak já Paříži přeju prostě, je tam početý, no víš co? Já, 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 já jim jako reálně přeju. Ale upřímně v pozici Mbappého odcházel bys, já určitě ne. Ale že vůbec nemá důvod, ale že absolutně ne. Já vím, že nemá důvod. Na druhou stranu, vyhrá někdy v Paříži zlatou loptu? Když vyhrá Ligu mistrů? Jedině. Otázka či je, tak to budou nějakou akceptovat. Když, vy, když vyhraje mistrovství světa? Možná. Hele, takhle za mě spíš nepodepisoval bych nějaký pětiletý kontrakt. To je podle mě úlet. Ale být v pozici. Když troj podpíše určitě. Dvojně podpíše, no. vieš, to, to, se nepodpíše. No jasně, já vím, ale, ale podle mě jako tříletý kontrakt v jeho věku, když se podíváš na momentální situaci Paříže a kvalitu kádru, tak podle mě podepíše tříletý kontrakt, bude tam dva roky a pak odejde. A reálně dva roky dát v momentální Paříži je podle mě to nejlepší rozhodnutí, co by mohl udělat. Za mě vyhraje Ligu mistrů a půjde. Mu, mu, tak já si reálně myslím, že, že to by bylo pro něj nejlepší jako rozhodnutí, protože kam on půjde, jedině kámo kam půjde je reální, kam nikam jinam nepůjde. A Real není momentálně lepší než Paříž, není prostě. Mají tam svoje problémy, mají tam svoje nějaké řešení a za mě, za mě momentálně by to nebylo, nebylo prostě lepší. To je asi lidi. pravda, ale dlouhodobo prostě podle mě bape patří do Realu Madrid. To tak prostě Neurčitě, pasuje, Mbappé, určitě, ne, určitě, Mbappé určitě, ne, jednoznačně, on je Mbappé, skončí v Reálu a bude to určitě, bude to, prostě on patří do Reálu, on je prostě úplně hráč pro Reál. Ale za mě v momentální situaci být Mbappé, tak zůstanu, tak zůstanu prostě. Jako ještě... dva roky by dávalo zmysl, jako si říkal že podpíse troječný kontrakt, po dvou rokoch odjde, možná by som tlačil na nějakou výkupku, alebo na nějakou fakt dohodu, že keď se ozve ten a ten, tak můžem odjít, ja. alebo niečo, něčo, a teda má v pláně někdy odcházet do nějakého špecifického klubu. Predpokladám teda, že to je ten Real Madrid, o kterém sa on vyjadruje jakože veľmi, veľmi dobré. Takže mohlo by to být nějakou aj takto tam že fakt, keď sa niečo stane, alebo keď príde ponuka, keď niečo, tak ten Real prostě mám otvorené dvierka. Mm -hmm. to, na to by mohl tlačiť. Ale asi tie dva roky by dávali, akože nebol by to až taký prúser, ale já ja osobně fakt si toho Mbappého želám čím skôr v tom reále, pretože za mňa to ten hráč, ten Real prostě, reál sice nie je top, reál aktuálne nemá na že, ale s tím papem No jasně, to už je jako s bapem by byl brutální. <laughs> s tím bapem už by som nebyl taky úplně, že na ten Paríž nemají. Jakože <laughs> seriózně prostě. Tak je, jasně, pokud ho dáš, přejdi z jednoho týmu a ražu do druhého, tak ok, tak se ty... <laughs> no právě, <laughs> misky vím, jako rychle. No, dočí, no právě, že? čiže, A vravím, že Mbappé mi, to je hráč, stvorený, pre Real Madrid, já už minulého roku jsem byl přesvědčený, že tam Mbappé půjde. Potom ok, že ne, ale že už tento určitě, ani tento to nevyzerá. Čiže já jsem taky, že... Já si to velmi prajem a mi bape šel do Realu Madrid. Protože hmm. já ja si myslím, že už aj tak všeobecně verejnost očekává, že vieš, v tom pár, že když to mám povedať hnusně, tak ho nikto neberie vážně. Ako v Ligue mistrů ano, prostě všetci ho úplně super, ale hmm. uh, při tom Liga mistrů, je Liga Maestro, tam hrají nejlepší týmy a podobně, ale fakt tu francouzskou ligu pro mě nikto neberie až tak vážně s tým papem. Ne, že by teda španělská liga, že tam bylo těch vela úplně lepších týmů, ale už je to prostě Real Madrid, už hraješ proti Barceloně, mm. proti Atletiku, a prostě už si v reále už berou úplně jinak, ako když si len vo francúzskej lige, hoci španělská liga tiež sa nepretrhnem z něj, ale ale má to úplně jiný zvuk, kámo, se nedá srovnávat španělsko. Půlež. Čiže já, ja, já ja preto jsem taký fanoušek toho Bapeho, že choď ano a dokáž tím všetkým, že si fakt prostě najlepší na světě, ale choď do toho aspoň do té španělské ligy, kde to pro teba nie je ani taký kulturní šok, není to ani prostě nějaký ligový skok brutálně velký, ani nič, ale prostě vrát tu zlatou loptu vyhráš do roka. Takže já ja jsem, já ja toho velký mm. fanoušek, aby Bape odišel. Ale jako vravíš, dva roky, keby tam ostal, jako ona, ona je ale i velmi reálná varianta že tam prostě zůstane a nepodepíše novou smlouvu no. myslíš, že si toto dovolí a urobiť kámo, já si myslím, že takhle, kdyby Mbappé řekl za žádnou cenu nepodepíšu smlouvu a odcházím po konci kontraktu tak ho budou chtít zpeněžit ale jestli to bude tak, že, že řekne třeba zůstanu a podepíšu novou smlouvu ale jenom v momentě, když vyhrajem ligu mistrů tak si myslím, že by to Paříž ryskla nebo upřímně, co bys udělal ty, kdybys byl teďka generál nebo prostě sportovní ředitel Paříže a Mbappé ti řekl, že podepíše novou smlouvu, ale jenom v momentě, když vyhraješ Ligu mistrů. Nebo když, vyhra, když se vyhraje Liga mistrů. Zkusil bys ho prodat, nebo bys to no, Ale no to je také, vieš, na druhé straně, podle mě, jak by s tím Parížem vyhrál Ligu mistrů, ten Mbappé, hmm. tak to by byl ten vrchol a nemá důvod pokračovat v tom Paríži. No ale právě potom to může jako znova obhájit a tak dále. Ako já vím, že, ako že, že stále, ten tým reálně bude nejlepší. Vím, že to je a... to stále také, ale prostě to volání toho Realu Madrid pro mě u něho už bylo daleko silnější. Víš, už kdyby fakt vyhrál s tím hmm. Parížem uh, tu Ligu Majestá, tak pověsi OK, možná, že jsem na lepším týmu, bla, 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 jsem tu něco obrovské, ale všichni víme, že já ja patím do Realu Madrid, tak už jdu. Hmm. Že si nemyslím, že taková podmínka by přišla, ale jakože keby, keď to poviem tak, ako jsi to povedal, tak asi by som to riskol, pretože len ta samotná výhra v Lige Majstrov ti toho Mbappého zarobí. Tu tu ztratu. stratu. Hmm. Ale zas, hmm. <laughs> jako ja byť hráč, ja byť Mbappé, tak v, životě živote by som nevyžadoval od klubu garanciu, že sa vyhrá Liga Majstrov. No, videli ja sme, ne, to, ne, videli ja sme ne, to, v Bayerne, prostě top našlapaný tým a, nevyhrali to. Vyhrál to Chelsea, ktorý by povedal, že Chelsea vyhrali Liga Majstrov. Takúto garanciu hmm. ti nemôže dať žiadny klub na svete. Nikdy. Hmm. Uh -huh. já, já vím, že jako nemůže ale to je si ve po... finále to o jednom zápasu jo, ale co si povedal ty, tak ano volím to risknout, vyhrali Ligu Maestro, Mbappé podpíše kontrakt vybavené, ale vravý, nemyslím si, že by do toho Mbappé šiel že kdyby to vyhrál, tak fakt to volání Realu Madrid, protože on má tam být to prostě tak, tak má být napísané že by bylo oběda silnější. Hmm. a další věc, že ani Mbappé, jak jako kdyby také něco vyžadoval to jako keď Messi povie, že chce vyhrávat trofej a že ostane v Barcelonie, jakože všetci si že on tam tu Ligu majstrov těch dvou rokov hmm. No a, a myslíš si, že je že by prostě jenom jako zůstal v té Paříži a... Zadarmo? Jako, no, a šel by zadarmo? Já si nemyslím, že Paris taky něco může dovolit. Já si jakým vyhráme, myslím, že ne. No. Ach, oni mají prachy, ale kur... Ale otázka, otázka jaká, jaká je ale výchozí pozice pro tu by Paříž. To je jako, jestli ho teda nepíš, nepodepíšou, tak ho v létě musí prodat. No jasné. Ako podle mě je luxus v dnešní dobe, která nevieme ako bude pokračovat v oktobri, v novembri, nechat si ujít do slova 100 milionů. To, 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 to je luxus, to, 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 to si nemůžeš dovolit podle mě. Seriózně, jakože usrat si 100 milionů, že prostě nechá si Bapeho? Nevím, jako. jako ono nejvíc stipný je, že oni o něho koupili za takovou raketu, že ani víc za ní dostat nemůžou, i když je mnohem lepší, než když přicházel. No jasné, <laughs> nejvíc stipný, To, jako, to ale... určitě ano, ale 100 milionů má teraz jinou hodnotu, jako malo 100 milionů vtedy. Teraz je 100 milionů. Musíme to brát i takto, že teraz je 100 milionů brutálně no velký peněz. No. Hmm. čiže z tohto pohledu ano, no, na papíře vyzerá takže ten hráč o za méně, ale konec koncov, když si to promítneme do současné situace klubu, tak. Klub, který má 100 stom... Stejně zpětně úplně šílený, že nejmaršel za dvě kila. No, tak to je pro mě netromfnutelné. To bylo úplně ekonomický, prostě vlastně vrchol ekonomiky, jaký byl kedy. To, to bude průsert tromfnut, to možná o x rokov to tromfne. Skoro určitě ne. No. Možná ani ne. A možná ani a... ne. To, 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 to bylo úplně šílené. Ale Mbappé, teraz, když povie za stovku, tak už když si povíš reálně, že který klub má 100 milionů na Mbappého. Tak fakt to Florentín to bude muset. Kámo, Namba to má každý. No, no, ne, to, no nevím, kámo, podle po... Kámo Namba Chelsea, United, uh, City. Ako jo? Reálně, ako jo, ale víš, prostě Real už by těž musel jakože nějakou pokladničku rozbíjet, takovou rezervnu. Jako jasně, kámo, ale Namba vůbec nepřemýšlíš a ta pokladnička by se velmi rychle rozbila. Ako jo, ale víš, není to také jako, že někdy, že jsi to... měl pochyb, že prostě Real to tam zaplatí. No, tak já vůbec nemám žádný pochyb s tím, ale absolutně žádný. Ako, teraz ne, ale vždycky, kdyby si povedal, že aj, dali dali je 200. Někej, prostě, tak, v... Proč by dávali 2 kila, když má rok? Já si nevím, ale prostě, že fakt si neměl pochybnosti, že Real nemá prachy, respektive že zaplatí hocičo. Já bych som teď už taky no. úplně zase nebol, že zaplatí hocičo. Ne no, jako hocičo ne, ale vůbec nemám uh, jakýchkoliv pochyby, že by nezaplatil Mbappého v momentě, kdy. Určitě by... ano. Vám, že... To je jako, i kdyby mělo odejít pět jiných hráčů. <laughs> Jednoznačně. Jo, to asi ano, ale už to není také jako, že pro ten reál taká, teraz aktuálně, že istota, že vím, že prostě jsou schopni rozbit 300 milionů. Mm -hmm. To už ne, ale na tom Bapeho by krabali. to by se Florentino nenechal už nikdy. <laughs> mm -hmm. Jo, asi asi, jo. Pojď <laughs> To je velmi vtipné. Rizná se, že hrál pod falošnou identitou, stralec Stuttgartu spoznal trest. Konský futbalista Silas Katompa Mvumpa dostal dyštán za 3 mesiace a pokutu 30 tisíc eur. Útočníka Stuttgartu potrestali potom, ako sa priznal, že dva roky hral pod falošnou identitou. Mvumpa vystupoval pod menom Silas Vamangituka, to je veľmi známe meno, a neuviedol ani pravdivý dátum narodenia. Podľa jeho slov sa stal obeťou podvodných praktík svojho agenta a svoju právu identitu skrýval zo strachu. Bolo jasné, že dostane trest. Verdik však zobral do úvahy aj mimoriadne okolnosti prípadu a sme radi, že je koniec. Stanovi stanovisko Stuttgartu oficiálne. Uplynulých niekoľkých rokov som žil v permanentnom strachu a bál som sa moju rodinu v Kongu. Bola pre mňa veľmi ťažké odhaliť môj skutočný príbeh, povedal v útorok Silas. Jeho falošnú identitu údajne vymyslel jeho agent, ktorý ho ako 19-ročného nechal žiť vo svojom bytě v Paríži a zmenil mu dokladoch meno i dátum narodenia. Len tak prostě na tlačiarni v počítači mu zmenil doklad. Je podozrenie, že tak urobil, aby pretrhol kontakty hráča na jeho bývalý klub v Kongu a zvyšil slovu závislosť na svojej osobe agenta. to No, to jsem som čítal, čiže on, mu tam dali fakt okolo oko, oko, dva roky, m, má viac reálne, no. <laughs> Za mě, okay, za, mě, jo, to mě za mě, typická věc v tom africkém fotbale. Jo, jo, já jsem četl, že i Kanga, ty vole, jo, který hrál ve Spartě, jo, to tak je prý snad dokonce o 6 nebo o 7 let starší, ty vole. A to už mi dává smysl, víš, nějakých 6 7 let, ale proč sakra o 2 roky, ty vole. Tak na druhou stranu, víš, když máš, kámo, víš, že 19 a 21, jako vím, že jsou 2 roky, ale víš, když si vezmeš, že máš 20 21. kvalitu, 19 ročného, víš, tak říkáš, to, jaký to je talent, jako. vieš, kámo, víš, kámo, mm tak -hmm. že ten pohled 19-21 <tiprát> je velký rozdíl v tom pohledě, to máš jako, 21 už nepověš, že je talent, ale 19 pověš. že wow, jaký talent, víš, takže no na jo, no, Ale představ si, ty vole, že tě ráno 24 a vším si myslíš, že 18. <tipraň> a, víš, ty... a, pa, a, pak, víš, a, pak, se jenom tady ty vole v Čechách všichni divili, že se ganga nevrací. Ty vole, chudá, jich mu je skoro 40. Ty vole. Jo, to, to, je, takový si... ty vole na, náš jágr. To, si pamätám, no, jako na toho kangu stále pičovali, že prostě nikdy neběhá, nemaká. Jo. Bude s ve 40, ty vole, bych ještě chtěl ve 40, ty vole, by tam vítali. Prostě vlastně Pavel Horvat víš. Je to tak, ty vole. Hmm. Ale je to storička hmm. prostě s africkými futbalistami jsou prostě bežné, no a se tak toho skoro ani nezbavíme. Skoro možno pro ty kluby také, taká výstraha, že fakt, aby to prostě študovali do podrobna, protože ono se to niezdá, my se z toho smejeme, ale uh, nezaplatíš hráče, který má 25 rokov, keď ty si myslíš, že má 20, tak logicky, jakože kontrakt, peniaze, a na to se úplně jinak pozeraš. Yeah. Uh, a je to fakt jakože velký škrt zazpočet, keď zjistíš, že fakt má hráč už jen o ty dva roky méně podle mě, tak je to fakt že je, je to průstřed prostě, to by, by se nemalo stávat, nemůžeš rátať, že má hráč 25 a ty zjistíš, že má 30, ty vole, akože, ve 30 hráčů už bavíme se o tom, že ty vole, však vymente ho už někdo, nie? že potřebujeme no, mladou krvu. Kámo, a kdybyste teďka zjistil, že ve není 37, ale 24 <laughs> Jasné, jasné. <laughs> že prostě si úplně, že zastavil úplně čas že to hrát. Ale představ si toho, víš, toho, toho Silasa, Vamangituku, nebo jako se teda volá Mvumpu, víš, že prostě no. má 26, víš, a hej, reálně má 30, alebo to je jedno, tam je rozdíl. Víš, že nějaký no. tým ho kupuje, no, tak musíme toho 30 ročného útočníka vymeniť a někoho ne, <laughs> mladšího zobrať. Vezmi toho Silasa z toho Stuttgartu, on má 26, má dobré čísla, tak víš, ty vole, kupuje ho a potom zjistí, ty vole, pičo, nejštějí, starší. <laughs> jako to, je, to je jako blbý. Ale zase na druhou stranu, k čemu mi to ještě přivádí, tak je to, jak se kouká jako na věk. A že vlastně ty toho hráče, který mu je 32, bereš úplně jinak než hráči, který mu je 29. Přestože třeba hrajou stejně. Jasně. Víš, ale, ale že, že reálně je to, je to z velký části, že ten věk je někdy jakoby prostě předsudek. Když se podíváme třeba na Káványho, jo, tak jemu je 34 a už se k němu jako všichni chováme, jako že mu je 34. Ale reálně na hřišti, když ho vidíš, tak mu není 34, ale je mu 25. Protože, kdyby se nevěděl ten vek, tak si pověš, že wow. Jo, tak si řekneš super, na 5 let, mám že, a, to, a to je skvělý point, že ten, fakt, ten vek, například od toho sila, si představ, že bychom žili do 35, v tom, že on má tolko rokov, a potom mi zjistili, že ty vole, on už fakt má o 3 roky viacej. A zrazu úplně, je. prostě tě prepně. A povíš že on už je starý, on už je slabý. Prostě věš, no nemá to a prostě a už ideš, vieš, Všetko ti mm -hmm. prostě pracuje v tom, že on už na to nemá a už sám si mm -hmm. o tom přesvědčený, že fakt už je zlý. Mm -hmm. A přitom by si pět žil s tím, že vlastně on ještě dobrý, že on má iba 30 vieš, a něco. Právě, právě, právě. Takže to je jako taky zase druhý pohled, že ten věk je fakt někdy jako jenom čísla. Samozřejmě Ronaldo je v tomhle jako u, úplně specifický jakoby případ, to je jako jinde úplně, ale u některých fotbalistů jako to tak bylo, že prostě byli odepsaný kvůli tomu, prostě že měli přes 30. Ale reálně, když to přeženu, kdyby si změnili číslo v občance, tak by byli furt jako furt jako skvělí a nikdo by se nad tím ani jako nezamýšlel. Jasné. Takže to je, to je taky jako velký... Koreálně reálně bych možno, víš jako teraz nějakej 35, no tak musí oddychovat alebo něco, víš, ale když má modrý v občánke, že má 31, tak to kámo nikdo neriší, prostě modrý ne, má 31 nevýbec. a prostě ti jako král, vieš. Jo, úplně, ale úplně. A teďka právě, jak už můžeš, ale to my jsme úplně stejný, to já neříkám, že jasné, je, jasné, jsme Jasné, jasné, určitě, jsme úplně, úplně, stejný, úplně, taky, úplně, jako, úplně. To vůbec jako nechci házet, že často kritizujeme něco a tak dále, ale tohle jako by 100% máme. Jako určitě. A to asi každý. Že, že, že niekolikrát... No jasně, každý. No. Čiže reálně a... toho má 35, fyzicky 35, my jsme hovorili, no, hmm. že proč ho oddychuje, proč ho a také věci. Ale když jsme hmm. se potom dozvěděli, že on má reálně více roku, tak si povíme, ty vole, veď, hmm. mě ho dá oddychnout, když má 35 a tak. A přitom doteraz mal vlastně rovnaký vek, iba jsme si i nemysleli, že má číslo a chovali jsme se k ja. němu úplně jinak. No jasně, no, právě, právě. Takže to je takový, že OK, na jednu stranu nějaký tady problémy legislativní, víme, že v té Africe je to, jaký je, prostě, no prostě je to zvláštní tam. A, a dá se to tam ojebat. Tohle podle v Evropě asi ani není možný, jako no. Kámo, reálně otázka, co mě hned napadla. Kámo, co ten moukoko, vole, kolik mu kurva? Kámo, co když mu je 25, prostě, borcovi, vole. Jo, a, kámo, a, kolik je Lukakovi? Mě zajímalo, kámo, že ten borec, vole, prostě, vole, ve 13. vypadal na 21, vole. Kámo, neříkej mi, kurva, vole, že prostě mu bylo 21 a hrál, vole, v U13. <laughs> to je nemohlo být vole, jednou tak velký jako ostatní jen tak. ty. Ako komu napadl i mě, a dokonce jsem už viděl také konšpirácie, jako že hněj jako prepukol ten Vamangituka, tak se to přesně lidé pýtali, že kolko má Mukoko. Protože on nevyzerá <laughs> No vůbec, kámo. A hlavně on, on ve, ve, ve třinácti, když mu bylo třináct, tak hrál za sedmnáctku a dal tomu snad šedesát gólů. No, však právě, víš. Jako... To už má, pochybnosti, kámo. No jasně. A ke... jako teď, má, teď, teď reálně tohle hrozně moc uškodí všem africkým fotbalistům. Těm mladým, myslím. Ale za na druhou stranu Proč si myslím, že jos... že Mokoko se narodil v Německu. A že vlastně on, myslím, že se mu koko nepristěhoval. A já, a počkej, a, já, a, jak to víš, že tam narodil? Hmm? Tak se mi vidí, že se jsem... se Co když to někdo jiný? a tak se mi že to je fakt, že se narodil a možno ne, když zjistím, že se narodil někde. Já, já se jdu podívat, kde se narodil. Born in Cameroon, no tak to je kamo, kámo, tak mu jako má 16. <laughs> Kamerun se narodil, kámo. Jo. v kameru. Našel jsi to už, jo. No, kámo, tak jemu není prostě 16. <laughs> No víš, když se narodí někde v Německu, že už taky ty rodiny, víš, a tak tak už ty agenti a také celé ty podvody pro mě už ztrácají trošku ten zmysel. Že Oho, už to, ani, ani, to je také náročnější, ale když je jako doslova, že Mingran, že se presťahoval v mladom věku, tak kámo, jeho občianka víš, je zrady razy sfalšovaná. Ne jo, kámo, to úplně jako do ebe, že jo, no. Kámo. Napište do komentářů, kolik si myslíte, že je mohl <laughs> <laughs> Kámo, a co Lukaku, jako je z Belgie, kámo, ale... By jako byl takhle přerostlej. Kámo, ty vole, je fakt, kdy podle toho na tu fotku, kámo, no, no prostě on nemá 16. To ne, tibole, mizra, já jsem si taky otevřel <tějí> net Google, no. On starší, jako já. <tějí> no právě, kámo. Jako 100% je starší než Haaland. To mi se podějí, ty vole. A no, pojďme Lukaku. Romelu, kde se narodil. Ne, kámo, ale když si počkej, vole. No, to by mě, kámo, zajímalo. Van kámo, já ti, kámo, já ti pošlu fotku, jo? Ne bez píči, já ti pošlu fotku, a chcípneš, to se posereš. To se posereš. Hele, já to pošlu i do Roskecána. A a tohle prosím dejte to do toho videa Gaby. Kámo, to je Lukaku. Kámo, počkej, já to jdu najít, to to chcípneš, ale to fotku asi lidi už někteří jako viděli, ale možná ne všichni. Je to No proto i to fotka Lukaka, když mu bylo nějakých 12, 13 nebo něco takového, jo. Kámo, počkej. Podívej se t, uh, Messenger rozkecá no chat, jo? OK. Posílám to tam, kámo. <laughs> no, mě to, to Vidíš to? Mě to? Mi to pípá, počkej. <laughs> A prostě, kámo, jemu nebylo tehdy 12 ani hovno. Jemu prostě už bylo třeba 20, Kámo. Ten, ten, borec, ty vole, mu, mu ty vole končí u pupku. Man, kdyby, kdyby, si dva tyhle borci stoupili na sebe, tak je Lukaku furt větší. Kámo, to. tak to je stropu. To je úplně šílenost, ale že úplná. Jako, prosím, fakt to tam Gabčo, dej nezapomeň na to. Že musím jí to napsat do chatu, aby to tam dala. Kámo? To je jako úplný úlet, kámo. To to není. To to není. ten, ten čávo napravo, víš, to víš, že to je děťa, prostě ty vole, ten luka víš, ty vole, dvacetka na krku po pubertě, víš. No já si však je větší, jak na rozočí, ty vole. Je, to je hukot. Kámo, já jsem našel ještě lepší vodku. Lukáš. Ty vole, to je srp. Pošli to tam. Kámo, Tak to, to je výborné. to je výborná vodka. <laughs> <laughs> ale to není, jakože je to super, a já jsem tuhle fotku taky viděl, a je taky jako bomba, ale prostě není tak viditelná, že tady vysloveně stojí naproti sobě to, co jsem poslal. Kámo, ale si pod toho hlavu, toho protihráče. Ne, já vím, že jako má, má větší hlavu, než, než, než on tyhle celý tělo, ty vole. A to ani kámo nemůžeš říct, že by, Víš, že by byl nějaký takový to klamání, že se vyfotíš úplně zblízka a pak to vypadá, nebo vyfotíš že ze zdola, vypadá to, že máš hrozně dlouhé nohy. Ten, ten druhý bude se blíž kameře než tenhle, že jo? Takže takovýhle všechny Kámo, věci jsou úplně. Aby, nebo... si, aby to bylo korektné, posílám fotku z dělky. <laughs> On bude polový, reálně. To je úplně šílený, no to. Kámo, jako to jsou fakt jízdy, no. Kámo, Lukakovi není tolik, kolik mu je. Kolik je, kámo? Napište do komentářů. Kámo, kde se narodil ten Lukaku hledal z toho? V Belgicku. V normálne. normálně. Kámo, tomu nevěřím. Ne? Myslíš, že Lukaku nemá 28, ne? Kámo, podle mě ne, podle mě mu třeba 35 Lukakovi. A zažívá Prime, hej, teraz. Kámo, fakt, keď si tu fotku, tak to je jakože škandal. Jakože, to... Vlastně prostě úplně si pově, že čávo prostě není sračka ujebaná, prostě víš. To, no to, to, toto není normálně, jakože seriózně. No kámo, jeho rodiče jsou z Konga, vole. Luka Já to tady mu nevyhledávám už, víš. Narodil se teda v Belgii, ale rodičům jako z Konga. Mhm. Mm kámo, počkej, vole, já to najdu teda ještě. Musím. Kámo, sleduj, další fotka na ty ramena, víš, ty porodem si stavu těla to Lukaku a toho borca za ním. To je úplně prostě píči, že jo. Kámo, ty mám bude 10 rokov, jakože seriózně. Kámo, představ si, víš, že, že ti je třeba 15 a nikdy říš ne, je ti 5. Ale já jenom, ty ale tak to vidíš, že mu není 5 a on je 5. Je mu 5. <laughs> A já ty vole, možná ne, říkám ty vole, podívej se na čísla, fakta vole. Ty vole, kámo, tak Lukáko... A tady kámo, na Google hned další odkaz, how old is Lukaku? <laughs> <laughs> kámo, to určitě jsou nějaké jakože pochybnosti o tom věku. Minimálně. Ne, kámo, Lukakovi není 28 ani ovně. nevěřím tomu, fakt tomu nevěřím. Ale může to být kluzně, kámo, aj ty dva roky, hej, že víš, že on měl reálně 15, 16 a ten borec mal 13. Hmm. Víš, a ty roky pro mě je, je jakože velký rozdíl. Je to, to nemusí... Je 37. <laughs> Kral, tak ne, tak mě Víš, by tam mal borec 13, tak mi mal 22. <laughs> jako vodky. podle toho, jak vypadají kámo, ty vole. Když, když on vypadá, ty vole, jak kde v autě, ty vole. vole to si kámo, víš, co víš, jak si to představu, že, že jeden, víš, jak jdeš de, prostě, jdeš pěšky, ne? A v přístavu, kámo, jdeš pěšky. Jo? Představ si, byl jsi někdy v přístavu, že jsi šel. Jo, jo. No, vem si, jdeš přístavu a jdeš úplně okolo toho moře, ne? A najednou jde někdo vedle tebe a tam je úplně ta velká loď a on jde nad ní. A, a teď vůbec nevím, jak jsem to chtěl říct, ale prostě jakože... A myslíte si, že jste prostě stejně vysoko, jenom on je prostě třeba 50 metrů nad tebou. Kámo, Kámo toto je prostě. strop, ty Lukaku. Lukaku má 37, podle mě. Napište mi, kolik si myslíte, že má. Lukaku, Young, neví, Belgium. Či to nájde nějaký tento národný zápas. Kámo. <laughs> Píčo. Kámo. To jsou strašné stropotky, načal jsem další prostě luk <laughs> jako v to... bráně. Nevětší jak ta brána. <laughs> Skoro. Ty vole, tak toto je hukot. Tak toto je strop. Ty vole. Tak to, to jsou seriózné pochybnosti, u jako fakt faktu jsou pochybnosti brutální? Kámo, mě by, já bych ty vole chtěl normálně, protože on se sice říká, jako je tam řečeno, že se narodil v té Belgii, kámo, ale vole, co když ne? Sfalšované. <laughs> jako proč ne teoreticky, jo? Jako teoreticky, jako taky ho říčo, jsou z Konga, že jo? To je skvělá fotka, další a toto je úžasné. Po, pošli, pošli mi to. Toto je úžasná fotka, do zápasu. Jak to mě ještě ukazuje. Prej, ty vole, jak ho sem pustili, ty vole. To není omezený věkem, vole. Prej, tě starší jak, jak ty vole, jeho táta, ty vole. Já, to je strop. Kámo, že Mukoko, reálně 16, jakože je tak nabitý. Že iba kvalitativně, prostě úplně nikde jinde. No ale v je kámo taky. Ako v ksichtu jo, ale prostě mě to taky to rozdíl jako Lukaku kámo, že obvod stěhna Lukaku a kámo je obvod trubu toho hráče, co pěhá no, jasně. <laughs> Ako, že toto je unreal. Ako... Si představ, ty vole, že má... kámo, ne, představ si ráně, že máš dítě, jo? A tvoje dítě, ty vole, hraje obránce. <laughs> a je mu třeba 13, vole, prostě úplně ještě miminko, víš, bojíš se o něj, úplně říkáš si, ty vole, bobek, snad se mu nic nestane, ale hraje fotbal, jsem ráda, že prostě něco dělá, kam ona na něj, na něj který je o 12 let starší, ty vole. Prostě víš se to. ale fakt si tu poslední fotku a se stěh na stěhna, kámo. Já to vidím. Fakt si později porovnaně stěhna toho borca obrancu blondiáka a Lukaku. A... Kámo, je těho palec, vole, je tlustší, jak je toho borce. Vole. Kámo, to jsem nikdy neviděl, fakt při Lukaku ovi těto fotky. No. To je strop. Ok, já se přikládám k tomu, že prostě Lukaku nemá 27 či 8. No já jako za mě kámo, ne. <laughs> za, mě, za mě má 35 Lukaku. <laughs> to není možné. Ako vyhlasně, to, to fakt není možné. To... <laughs> to je úplně unreal. Jako je to šílený, no. Když náhodou vám tam gabče ty fotky nepripla, tak dajte si iba do, do, Google obrázky, že uh, Young Lukaku a toto, čo na vás vyskočí, to je prostě... To chcímnete, hej. <laughs> to, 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 je prostě strašný úkot. Dobre. Kámo, no mě uvažu, že udělám video o tom, ty vole. A to, jak už jsem dlouho nedělal videa, tak no udělám video, ty vole, o tom, o tom ty vole, že mladý Lukaku kámo to není možný tohle. To, no, Já to asi ne, ale to máš námět na tvoje video, kámo. To by bylo hrozný memečko. to je šialené. To je šialené. Něko, kámo, ale to by fakt možná mohlo být dobrý, ty vole. Víš, že bys udělal jakoby prostě nějaký porovnání a tam dát nějaký ty fakt čeky a ukázal, kámo, tyhle fotky, ty vole, tak já ti říkám, že to všichni budou mi sebou a to bude dobrý 100 tisíc, vole. Ma... Kámo, kdyby mi to někdo poslal, si říkám si, až prdel, ne? Pošlu každému, koho znám, ty vole. jako 30, 37? No. Ty pičo, tak to je uvlad. Ty já ten Lukaku. Kámo. Tak jak jsi si zala reálně, že Petr Krauča, jakože v Young Categories, tak prostě určitě nebyl tak vysoký. No tak, mám, počkej, podíváme se. A víš, jak úplně víš, jak nedal, nedal gola, ne? Uh, jak hrál ještě v Chelsea Lukaku, jak nedal tu penaltu pod Muríněm, super jo, pohár, pamatuješ? Jo, jo. Víš, tak úplně si říkali, no ještě úplně neskušenej, víš co, mladý kluk, ty vole, přitom už mu bylo 30 tehdy, vole. Úplně zkušený matador, víš co, ty vole. A jako na to zpracovaně mu stále nejde. To ne, no, ty vole. Podle mě, až mu bude 60, teda 70, tak to bude mi furt stejný. No Petra Krauče jsem tady jako malýho nikde nenašel, no. Kámo, já mám takový do fotku a to už hraje s mužmi, ale kad je ruka, kad je noha, no. Hmm. To není také dobré, no. Kámo, čemu co já jsem našel za fotku, je jich typ, Ty pičo. Tak se velká paráda, Ty ale... To je taká velká korba ještě, že fakt velký. Ten Akin no. No, nebo Adama Traore, který necvičí, kámo, víš co. To je prostě jaký. Traoré vole necvičí. A prostě je vole největší ze všech vole, který tam cvičí každý den. Vole. Kámo, podívej se, Peter Crouch. Mladý Peter. Na no, pojď. A on jenom. Ty vole, teď mu je 14. Já je, bože. Kámo, Ne, ale debi ráně, víš, tam byl takhle. A by ho poslal do té školky. <laughs> Víš, úplně by měl mě dva metry. Oni to veď má dva metry, ne? Má dudlík, ty vole. Já se snažím najít s Akinfenovou, když byl mladý. Víš, tady to je, ne? Z... Jo, jasně, vím, vím. vím. Ale to nejsou fotky, no, když byl mladý moc. To je škoda. Dobře, pojďme na toho Moiseho, <laughs> lebo v <laughs> těchto fotkách to... to, to, to... <laughs> Jako to bychom no, ty, tady zůstali, no. Ten Luka. Ty vole, mi už jeden, dvě hodiny, ty vole, tak dneska to mega utíká, hej. <laughs> Taky máš pod <spotky> Lukaku a prostě. <laughs> no to jo, no, ty vole. Ty vole, půl druhý ráno my teď řešíme, kolik je Lukaku. Vlastně. <laughs> 37, dohodli jsme se. Ne, asi 37. Kolik ty typuješ? 37? No, ne, tak ne, 37 asi velký rozdíl, 33. Za mě 35. OK. Už je nekupovat, už je starý. A interview Inter ho má předat za velké prachy, kým ještě má cenu a nevie se, no ne, ne, kolik má rokov. Ne, nech, to, zjistí, kolik zistí, koľko má Kámo, s tím si vem, United by ja mu bylo bolo 31, oni <laughs> ho prodali skoro za kilo. No, se říká prodej, bude. A Ež, pak, že Woodward je na hovno. Je to bude. tak? Woodward skvělý biznismen. No, asi, ty. A Woodward tehdy věděl, ty. On to našel, říkal, ty, vole, musíme ho rychle střelit, nebo zjistit, mu je 35, bude. Ale kámo, si myslíš, že by to, myslí, že by, to myslí, že by to mohli nějak potom napadnout? Jako kdo? No a jako, že ten tým, čo kupoval, že si mysleli, že kupovali 30, že, jako, že 25 ročného borca, oni kupili 30 ročného borca. Jako to čežení prdel, víš? Jako... Teo... No... Ale, ale že to asi... že ani on to nevěděl, právě, víš? Právě, asi jako mohli, ale podle mě by to nevysoudili na tom klubu, který to prodává, protože to nemáš jak dokázat, že o tom věděli, protože oni to taky jako nevěděli, že jo? Ale kdyby věděli, věděli, jaká prdel, ne?

se dohodl na prodloužení úspěšné spolupráce do roku 2024. Bývalý manažer Prestonu, Evertonu, Manchester United nebo Realu Sociedad se poprvé ujal Hammer v sezóně 2017-18 a posléze se vrátil v prosinci 2019. Moez dokázal ve zem zachránit mezi anglickou elitou a v nedávno skončeném ročníku s ním dokonce bojoval o postup do Ligy mistrů. Tam se sice kladiváři nakonec nekvalifikovali, přesto si šestým místem zajistil postup alespoň do Evropské ligy. 58-letý manažer se nyní dočkal odměny se svým zaměstnavatelem podepsal novou tříletou smlouvu. Jsem nadšený, že budu pokračovat ve West Hamu United, řekl Moes. Chtěl jsem tady zůstat, jsem rád, že můžeme pokračovat v tom, čeho jsme tady společně dosáhli. S majitele se shodujeme na tom, jak klub chceme nadále rozvíjet. Bych jenom dodal, že to bylo nejlepší umístění West Hamu v jejich historii. Nikdy nebyli vejš. Mhm. Není to úplně fakt check, ale upřímně. Nemali no, byli. No, sice šestý asi neboli nikdy, no. Či Šestý, myslím, ne. sedmi sedmý byl Tottenham. Jako skrstů. Protože pátý, šestý jde do Evropské ligy, takže oni byli jako šestý, že jo? Jo. Radši se podívám ještě. A to je asi, a to je asi správné, že, tak urobili, no. co si budeme rozprávat. Jako co myslíš? Takže on si tam ostal, on špekulo, ja. špekulovalo, se so o Evertoně, že se má vrátit do svého původného vás. klubu a tak. Bylo by to bolo vlastně blbost. Ale popravdě jsem zvedavý, čo zopakuje další rok. Fakt no jsem no to já, zvedavý. Je, no. Fakt brutálně jsem tom zvedavý, protože minulý rok zostupili, samozřejmě ona on to nemal nějaký vplyv. Vieme, že tam, že tam to bolo o niečo inom, že on to vlastně iba zachraňoval, aby sa obecně A Teraz uhrál, dá sa povedať, že brutálny výsledok. Akože fakt, mm. prostě, s tím, který se ledva zachrání, skončí v evropské lize, to je že wow. Ale otázka, to ako, je, ako to sa sa to je by úplně šílen. No, otázka ako sa popasuje s evropskou ligou, a ako se popasuje s tým, že ako, nemusí skončit čiestý, ale v první desítce by se patrilo, akože akože být podle mě s tým kádrem, co má a s tým progresem, který urobil. A doufám, mě to zaujíma, že či to fakt aspoň do té první desítky dá, alebo to prostě bude westhem opět 15. místo a zrazu zistíme, že ten moje zno asi že uhrál sezónu, ale nic mocno. Ale, moc no. hmm. ale kdyby to reálně uhrál, tak jakože reálně moje ide v rankingu manažerů brutálně vysoko. To by jo, ale stejně by ho žádný velkoklub nevzal skrz ten, uh, skrz ten herní styl a tak. To asi ano, ale mohl by pomýšlet pro na, na atraktivnější práci. Určitě. to jo. Určitě. Není že by šel z West Hamu rovno do, do arzenálu, West Ham je lepší, <laughs> ale... Popaž by chodil do horšího, Ale jakože, <laughs> myslím, že to dost srandy, neberke to, jakože vážně, ale jakože chápe, že nějaký medistupejnok by tam musel být ještě, mm -hmm. ale mal by jakože skvělo nakročené, kdyby to reálně zopakoval. Podobně jako Brandon Rogers. Mm -hmm který sice nevyhodil tak to ne, zjive, kámo, to nemůžeš, máme. vůbec si nemůžeš rovnávat, To je úplně, úplně jiný svět, ale že totálně jiný svět. Ako jasné, Rogers má reálně... Úspěch. No nejenom úspěch, ale on má reálně našlápnu to, že bude trénovat ten velký Velkok. evropský velkoklub. Jakože... Ale moje s kámo tomu vůbec nevěřím. To je prostě s tím jeho herním stylem přístupu k fotbalu tak on je prostě ideální trenér přesně pro takovýhle tým, jako jsem. Myslíš, že kdyby tam... zopakoval, zopakoval úspěch, že by nemohl pomýšlet na vyšší plínečky? Kámo, já si myslím, že prostě to, jak byl tehdy v Evertonu, tak tam s nima dokazoval až jakoby zázraky, skoro se dostal do ligy a já věřím tomu, že prostě pro něj by bylo nejlepší, kdyby teďka, i kdyby uspěl i v té další sezóně, tak prostě zůstal v tom West a snažil se tam vybudovat něco a byl tam klidně třeba 10 let. Mhm. Mm upřímně ne, nemyslím si, že by pro něj bylo, on prostě v těch velkých klubech se to hrozně rychle mění. No a právě kvůli tomu, že se to velmi rychle mění, vidíme už teď, že samé comebacky, návraty, někdo trenuje dvakrát ten jistý klub, to někdy nebylo, že či právě někdo no. O, už jakože bude se k něčemu měnit, no. Jako jediný, kde bych si to dovedl představit, tak je ten Everton. Ale upřímně, proč by si odcházel z Vzdomu do Evertonu, to už není jako velký rozdíl. No, no, no jasné, tak to, to aktuálně ambiciami není, ani finančně no, asi až taky velký Právě. rozdíl. A Vezem prostě ty ambice vždycky měl, jenom se jim nedařil, nedařilo je naplnit. Ale, vždycky ale Everton má finančně asi finančně asi, asi trošku větší. Oni tam mají, jejich majitel se vola Moši, jak se nemýlím, to nějaký Egyptian nebo něco. Doufám, že jsem to nepoplítal a fakt tam dává velké prachy. Jako asi jo. A Aston ale... Villa plánuje jakože brutálně velké nákupy, Veď Aston Villa reálně chce kupit Magnila, už se to k tomu velmi blízko hmm. a ještě kupuje ty kolik bude stát McNeil bez té raketu, ne, ty vole, šanglán. Jo, hodně vela, ale oni mají fakt Aston Villa prachy. Jako, o kolik se spekuluje kamu to toho jako 40 třeba? Toto nevím, ale můžeme si to pozrět. Ale koho ještě eš, někdo, niek... ty vole, kdo je taký, Buendiu koupili, ne? Jo, ten stál 35, no. No a ještě myslím, že když dáme McNeil. Ale McNeil. tam otázka, je, jestli Buendia není jenom náhrada za Grealish, že jo? Toto se právě rieši, že vraj ne, lebo Grealish podpísal nový kontrakt. Pff, OK, tak to je hustý, no. Pozerám, je tu z 1. júna, to je stará trošku špekulácia, ale to neznamená, že se to udělat nemůže, prostě McNeil má na lepší klub, všetci to víme. A on tá cenovka ma zaujíma, že koľko sa rieši, no. Ale už keď mají Buendiu, ty vole, Buendia, McNeil, Grealish, kámo, to už je strop. Hmm. S vodkincou na hrůdě. Jako zajímavý určitě, no. Nechce mi to nějak otvorit. Ale zajímavé, mě to se To asi nehledají, to nevadí, to, ne, to, to nehledají asi. Ať to... Můžu to načítat. No a uvidíme, jak to, uvidíme, jestli se to stane a pak uvidíme prostě za kolik ve finále. No? Mm -hmm. Ale no jiné, jiné. Za mě já si myslím, právě, že to spojení West Ham a moje, tak je taky ideální prostě. Právě i potom, co tam dokázal a podle mě, i v momentě, kdyby zopakoval ten úspěch příští rok, tak si stejně myslím, že by neměl chodit jinam. Naopak tam prostě zůstat co nejdíl a snažit se tam vybudovat ten tým přesně jako podle, podle sebe. prostě no. mm. A věřím, že dlouhodobě by mohlo jako být úspěšný. Ale to, že by teďka šel někam jinam a měl by tam být úspěšný, vůbec tomu nevěřím. Mm. Vůbec, ale jako moje sobě, Jakože fakt vůbec. Věřím, že v tom Vezdemu by teoreticky mohl prostě dokázat něco podobného jako s, jako s tím Evertonem tehdy. A on se tam skoro dostal do Ligy mistrů, že s tím Evertonem. Víte, on jednou skončil s ním až čtvrtý, mám pocit, ale potom vypadl v předkole ty vole. také se tam stalo. Ligy mistrů, no. Ale zase povíme si, že tady byl fotbal daleko jiný. To bylo v roku 2013, no, kdy on končil a on tam byl reálně, už vtedy tam byl nějakých 8-9 rokov. No já vím, já vím, no, ale, ale i tak prostě dostat podle mě West Ham do top 6 je stejný jako dostat předtím do top 4 Everton, že jo? No jasná, určitě ano. Určitě jako už tohle, když on skončil před Arsenálem, před Tottenhamem a před, i ty, víš, skončil před ty vole Ancelotti, Ancelottiho Evertonem, že jo? A spoustě jako, že víš, že jim jako ranec týmu nechal za sebou. Mhm, souhlasím, souhlasím. On, jako nebylo daleko od toho, aby za sebou nechal čeho zítra vyhrál Ligu mistrů. <laughs> Bez jako úplně vážně. To nebylo daleko, jako. Nebylo to daleko. Ako... Kolik, kolik, mají bodové rozestup, ty vole. to se mě zajímalo. Tak jaký 60, kámo, dva body, vole. Ty píče. ok. Dva, dva, body, West Ham a Chelsea prostě, vítěz ligy mistrů. Ako prestrali si to v posledních těch zápasoch West Ham. A oni to úplně dojebali v těch posledních zápasích, oni tam reálně byli čtvrtý celou dobu, že jo. No, no. Ale jsme dali u na nákupy, a celkovo, nejen na nákupy, ale i celkovo, že ten kádr prostě dokáže zopakovat. Protože skočit z 17. města na 6. za rok je krásné, ale víme, že aj Barley mal takýto príbeh. Hrali Evropskou ligu a další rok rozostupili. Jako jo, ale myslím si, že hmm. Vezme má jako širší kádr než Barley. To asi a i finanční možnosti jsou jako úplně někde jinde, ale že úplně někde jinde. Ale vzpomeňuji si na posledné přestupy ve Zdému dlouhé roky, sice teda spod moje jsem to vychádza, Coufal, uh -huh, Souček, uh -huh, uh -huh. Benrahma a podobně, to jsou dobré nákupy, ale zase víme, že aký je ve Ham, no? To jo, ale myslím si, že teďka to právě bude mít pod palcem moje. že v momentě, kdy udělal takovýhle úspěch, tak oni mu přesně hráče, který on chce, a nebudou tam spekulovat s Felipe Andersonem a podobnýma, Hráčem má. Málo by to tak být, no. snad to tak je dopadně. Určitě, kámo, to jsem o tom fakt přesvědčený teďka, že v momentě, kdy mu dělá takový úspěch, tak oni mu prostě tam se dají přesně toho, koho, koho on bude chtít. Mm, Bylo by to na místě, určitě. Určitě. Uh, ještě máme dvě témy, to je OK. To se mě máme. Asi, jdeš tu Ukrajinu? A ah, to je moje, ah, sorry. UEFA nakázala, to k čo k tomu budeme UFA nakazala aby si upravili dresy. Špeciálna edícia pre Euro má na sebe okrem obrysou krajiny aj moto Sláva našim hrdinom, ktoré sa spája s nacionalistickými skupinami, ktoré počas druhé svetovej vojny kolaborovali s nacistickým Nemeckom. Ukrajinské dresy poburili najmä Rusko, ktorému sa nepáči, že obry štátnych hraníc zahrňali aj Krim, ktorý Rusi anektovali v roku 2014. Slogan Sláva našim hrdinom Sláva Ukrajine skandovali před 7 rokmi demonstranti proti terejšiemu prezidentovi Janukovičovi. Rusi proti dresom vzniesli oficiálnu sťažnosť, které UEFA čiastočne vyhovela s odôvodnením, že jde o jasné politické posolstvo. Druhý slogan na zadnej strane dresu Sláva Ukrajine UEFA schválila s tým, že sám o sebe nemá politický podtext. Do športu miešame opäť politiku Rusy a ideme. Rusáci, klasika. Jdu další, nevím, jo, jo. to mě asi úplně jedno, ať se nejde, co chtějí. A Teď máme ten přestup, ty vole, Messiho, ty vole, a Vilko, ty vole. Kurva. Clickbait. A, a ten velko jenom. Ty vole, už uh, mám novou práci. Uh, najeli mě v Blesku. A Jsem velmi rád za tuhle příležitost, já jsem prostě nečekal, nečekal jsem, že tahle nabídka přijde, ale nakonec, nakonec je tady. Je to tak? jsme za ní rádi. No, každopádně, uh, Messi oblekne dres uh, Interu. Interu Miami. <laughs> A podívej, to končí celé? Věří spolu mají klubu. <laughs> Takže tak. Takže to oficiálně. Ne. A ty lidi nejdřív. Ty vole, jde do Interu. Pak, <laughs> OK, do Interu Miami, ale odchází z Barcelon. Ne, ještě ne. <laughs> <laughs> tak, to ty to vole, nebo co jde, ale nakonec. Ty vole, on nic jen tak. <laughs> Tak, hele, na to. Messiho dlouhodobá smlouva na Camp Nou vyprší posledního června tohoto měsíce i roku. Jsem optimista, Messi bude jednoho dne hráčem Interu. Interu Miami. Myslím, že to... Ty pičo. Myslím, že to doplní ho odkaz jako největšího hráče své generace, protože kdyby prostě nešel do toho Interu Miami, a by prostě, měl by nedokončenou kariéru, Bylo byl by byla tam taková mezera, když jsem si říkali, ty vole, Messi jako dobrý, to už jako doplňuju já samozřejmě, to už neříká on, jo. Já říkám, ty vole, Messi jako dobrý, ale ty vole, chybí mi tam nějaký takový ten, taká ta třešnička, jako že Kane nikdy nevyhrál ligu. Tak jako to mi tam trošku chybí, nebo prostě Ibrahimoviž nikdy nevyhrál ligu mistrů. Mm. Že víš, že, ví, že, něco ti tam chybí. A u Messiho to je to, že nehrál v Interu Miami. Je to tak? Klub, který tu první rok... Je to tak? že jsou první rok a my si tam ten první rok chyběl. Ale je problém. jak to? nedoplní nedoplnil tým pádom jeho odkaz jako největšího hráče své generace. Ne, to je jako... Ne, možná může zabudnout, hodně. zklamal. Hodně si, no, tam jako prostě... Měl jako náběh na to, aby prostě byl větší než Maradona, Pele a tak a prostě... Takhle, nebo Pele byl v Ameriky, zase si upřímně. Pele hrál v Ameriky. Je to tak? A kde hrál George Best, no? Těž? Doplnil svůj odkaz. Nem, prostě doplnil svůj odkaz. Sice nehrál v Interu Miami, ale... Ale v Americe to se cení. Hrál v Americe, je to tak. Prostě doplnil svůj odkaz a... A, tak. a Maradona sice nehrál v Americe, ale bral zboží z Ameriky, takže taky. <laughs> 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 Největší hráči svoje generace. Je to tak? Je to tak? A o kom se teďka mluví? No. Mluví se o Ferdinandovi, který hrál celou kariéru v Anglii, nemluví? Nemluví. Vidíš? Je to tak? Messi prostě potřebuje doplnit svůj odkaz. A Media tvrdí, že Barcelona chce Messi mu nabídnout smlouvu na dva roky s platem 50 milionů euro za sezónu. Následně je nabídka rozšířena o vzájemnou spolupráci na dalších 10 let. Messi by měl oficiálně působit jako globální velvyslanec katalánského velkoklubu, čímž by si měl přijít zhruba na 10 milionů euro ročně. Připravujeme novou smlouvu pro Messiho, ale ještě není hotová. Leo by možná mohl jinde vydělat víc, ale jeho přáním je učinit Barcelonu opět velkou. Jsem si jist, že oceňuje naší snahu a náš projekt jej motivuje, prohlásil Laporta. Současný prezident a spoluvlastník týmu z Miami, David Beckham, již několikrát vyjádřil naději, že jednoho dne by do svého klubu mohl přilákat i největší superhvězdy světového fotbalu. Na trenérský post již přesvědčil svého přítele a nikdy šel spoluhráče Phila Neville a to je výborný, tak tam si hned bude chtít říkat, ty vole, je tam Phil Neville, ten trénoval holky v Anglii, tam chci být taky. Ale co dělej. Už máme Gonzala Iguaina. tak počkej, tady už to rozjíždí, ale. Máme, máme, Gonzala Iguaina a Matuidiho, to je frajer, to, to, je prostě borec, jako OK. Kteří by jednoznačně měli zvýšit kvalitu naší hry. Krom nich přišel i bývalý obránce Stoke City Ryan Shorecross a brazilský obránce Gregory. Kámo je tam Gregory, takže to je už jasný. Prostě potřebujeme potřebujem to tam doplnit. Za Brazílii Gregory, za Argentinu Messi. A Showcross, prostě bývalý z United. Je to tak, jako Showcross to byl takový jako prostě populární také také novodový Beckenbauer. Fotbalový, výborný na míči a prostě zanechal tady za sebou odkaz. <laughs> Který Messi nezanechá. No Messi ne, no Messi prostě. To je vidět, to je vidět rozdíl prostě mezi Showcrossem a Messim. Mm. Inak... Jeden chtěl doplnit, doplnit ten svůj odkaz. Jinak jsem se doplnit, že okrem Gonzala Igaina hrává v Interi, mm. i Federico Igain. OK. <laughs> a právě Gonzalo má 4 góly, Federico 1, ale nejvíc asistencí má právě Federico, který má 2. A, pot... <laughs> a, a, potom je, právě ten Gregory, který má tiež dve asistencie, takže pozor na to. Hmm. Produktivní obránce, no. Mimochodem ten Federico Igain je je brat Gonzala, je brat Gonzala, no. 36 okay. rokov, no, prostě ofenzivný záložník, kreativní. Je to tak? Potřebujeme, koby tam. Mm -hmm. Tak jako jedině, je jako, bylo, by, bylo by zajímavý, kdyby Messi nahradil brachu Iguaina, no. Jo, jo. A my, On tak doplňuje, že doplňuje svůj uh, odkaz uh, brat Iguaina do roku 2012, kdy přestupoval do kolumbusu Crew. Mm -hmm. Mm -hmm. Čiže do roku 2012, už 8 rokov je prostě 8 rokov prostě už naplnil svůj odkaz jako nejlepší hráč generácie. <laughs> jako nejlepší Iguain na scéně. Kámo tak... si představuje, že jsi druhý Iguain, to jsi úplně prdali. Kámo, víš, už úplně, víš, už, už to tady úplně rozjíždíme, víš, a ty si prkneš, ty vole, koho tam mají, víš, úplně nějakou, ty vole, máme, máme Gonzala Iguaina, <laughs> který po tobě nedává gole ani tam, ty vole. Už dal čtyři, kámo. Jsem se na statistiky Iguaina. Jako, by the way, Iguain jako ve své době byl fakt jako skvělej, než, než, za, než začal dávat burgery k Jakože on má brutální třeba čísla v reálu o, a i v ne. No jasně. Úplně jako famózní hráč, aby jsme tady Iguain jako si z něho nedělali prdel. Akorát, ty vole, teď, ty vole, bych se s ním bál nastoupit do letadla, ty vole. Vyskočila ta fotka na transfer marketu, říkám, kurva. to to je, víš? Ty říkám, ty vole, kdo to je, protože tam dali tuhle fotku, ty vole. Ale válí celkom, kámo. Tady, vole, má ty vole, má 7-4, ty vole, Igo, jiné bomby, ty vole. kámo, ale se jako, bože můj. <laughs> jak jak je minulý rok, Iguain? Už to jsem já pozřel, no jaký mám minulý. Mm, jako minulý rok nebo tak produktivní, 9 zápasů, 1 gól, to by, zase je to zase MLS, ale prostě no. Tak doplnil svůj odkaz, jakože bylo to náročné se aklimatizovat, Je to tak, je to tak, prostě ještě se nestila aklimatizovat na to. Mm -hmm. no. A on to jako zvládne určitě, Kokos, já jsem zavřel ten transfer, mátky, zase vyskočil u kaku, ty kurva. <laughs> Ale Takže dneska ty vole Messi, který nenaplňuje svůj odkaz, protože nehrál s Higuainem a se Shore Crossem a s Gregorem Finderu Miami, vole. S dvoma Higuainami, pozor. Je to tak, ty dvojka. jako kdyby mu nestačil zreprat ten jeden, co mu dojebal to mistrovství, ty vole. Je to taky v děl v Víš, víš, Messi prostě Higuain, Messi Higuain. Prej, a jaká je vaše ofenzivní trojka? No, Higuain, Messi, Higuain. Ale říkám, jo, ale vím, že tam je Iguain, ale kdo je tam ještě s ním? No, Messi, Iguain, Iguain. Ale, ale jako kdo s tím Iguainem? No, Messi, Iguain a Iguain. A oni, ty vole, tak to je možná už moc přehnaný. No. A představ si toho Messiho, ne, který ho ty VP straší ten Iguain, ty noční můry, ty vole, že, že mohl být ty vole lepší, jak Maradona a tak, ne. A teďka přijde do týmu, kde naplní svůj otka, se nemá tam jednoho, ale dva ty vole. Tak to seš úplně hotový, kámo, ten Borec podle mě, ty vole, už by nechtěl fotbal nikdy v životě vidět, by hrál s ním oběma. A jak vyzerá ten druhý Guajn, se mu vidí, ještě. Nevím, kámo. Či se podobá na bráchu? To snad ne. <laughs> mě by zajímalo, co i třeba přesvědčilo jako k tomuhle, ty vole. Jako výzoru? Jako ty vole, on vypadá skoro stejně, jak plešatej, ty vole, s tím. Ale podobají se, kámo, to vidíme, že jsou bratě. jako jo, jako jo, no. Ale oni se splešatý, no. No. Ani taky mám teďka taky, že jo? No, to je to, Kámo, víš, kdyby teďka zjistili, že to, že Že... jsou bratě. jo, že nejsou bráchové, ne. Prostě byli jenom nejlepší kámoši a prostě říkali si, hej brácho. A prostě v Jižní Americe to taky nekontrolovali, tak jim dali, že jsou bráchové. Některé kapilo nás. Cože? Mě překvapilo by nás to. Ne, mě taky ne. Tak dneska jsme zjistili ty vežu Lukakově 37. Messi odchází do Interu Miami naplnit svůj odkaz a, aby na ní centroval short cross. A Iguain hraje s fejkovým bráchou. To se ten podcast je dokonalý, Půl druhý ráno, krásná práce, ty vole. Já, nevím. to je jeden z nejlepších, hele, je reálně jeden z nejlepších podcastů za dlouho. Důvod, já souhlasím. Jako já jsem úplně, jako dneska fakt. Hej, víš, k čemu bych to přirovnal? Jak jsme streamovali, streamovali jsme to, ty vole. Myslím, že to byl Chelsea, Chelsea atletico. atletico. A vůbec jsme se ani nekoukali na ten fotbalři, že jsme tam úplně ovná. A to bylo tak skvělý stream, ty vole. To bylo super. Na to, na to, na, to, na to ty vole. Já ale jsem to někdy musíme, někdy pouštěl, kámo, teďka. Ale musíme pochválit, musíme pochválit, že jsme i fakt veľa téma, jakože jakože seriózně a s taky dobrým pohledem. Akože i ten Bayern z toho pohledu těch jo? Dív, akože, fakt, jakože... Ako ten závěr už trošku tak dali z také vtipnější noty. Tak jako je reálně hodinu a půl jsme jeli úplně vážně. Dokud ty vole jsme tam na mě vyskočal <laughs> fotka Lukaka, to mě prostě rozbil, vole. Jo. Tam prostě ty vole to... To mě rozbilo od té doby už jako, že už jsem v tomhle můdu, no, že tady A Messi to jenom úplně jako dodělal Jako Messi to úplně to dodělal Úplně <laughs> <laughs> ty že není svůj odkaz ty je prostě vlastně. Kámo, jestli ty někdo bude koukat až sem, že jeden dvě hodiny, a dvě a půl hodiny ty vole Tak jako, myslím si, že tohle ty stojí za to ty vole Ako, v závěre jsme to tak lincovali No je to tak ty vole A ono si to teda zněví, že má gain brata Hm, otázka jestli ho má nebo ne <laughs> No dobrý, <laughs> teď budeme všechno ne, úplně všechno, kámo, <laughs> budeme budem koukat na, fi, na finále toho, ne, a úplně budeme si koukat na třeba příští rok, jak je finále mistrovství světa, ne, a třeba kdyby se, kámo, dostali Němci do toho finále, ne? a my, ty vole, tak dal tehdy gola fuck ten GC, nebo jsi to vymysleli, vole? <laughs> třeba, víš, že třeba mám opět ten příběh, jak který mám postavenou kariéru. A třeba to vůbec nebylo man, vole. Byl někdo jiný. A teďka víš, a teďka úplně v zákulisí. Jak máš takový to kino, víš, jak se ti tam, nebo divadlo teda, jak tam máš taková ta opona, víš, jak tam vykukujou ty, nebo jak si tam, jak se to jmenuje, kurva, ne plátno, ty vole. závěs, jak máš takový, jo, jo. Víš, a, a, jak se občas tak jako vykukuje z toho takový, ne? No a tam máš úplně toho Rafaela. A opět si myslíš, že to je Rafael, ne? Rafael, je to bez něj Rafael, to Fabio který vole hrál, každý z nich hrál poločas Ligy mistrů, akorát se nestřídalo vole, ve finále. Každý bude hrál půlku, typ, ty má výbornou fyzičku, ještě aby nevěděl, že každý hrál jenom poločas, vole, Prává stejně to nikdo nepoznal. A prostě první poločas z pravého, druhý poločas z beka, skvělý univerzál. Ne, <laughs> asi <tyhle. laughs> Kámo. No, jo, no, ty Kámo, A jinak že na Jordana Holka, jeho brata. Jo? Mm? Kolik je mu, ty <laughs> 27, 6, pardon. Tak nemohli mu tak rovnaký jako jeho bratovi, <laughs> Ale vyzerá těž podozrivo, kámo. Počkej. Volá Jordan. Jo, jo, vím, vím, On Hrá v Láciu nebo kde, ne? Ano, měl... mm, ano, v Láciu, v Láciu. Ještě tam furt hraje? Kmeňový hráč, ale hostuje v Antwerpách. Dáme Jordan Lukaku Young, protože reprezentoval mladých belgičanů. <laughs> ty vole, ty s bráchom, kámo. <laughs> to je popičí fotka. <laughs> která posíláš to někam? Jo, už ti posílám. Jsem mladý Lukakovci na reprezraze, ale bože. Já si vím, kterou fotku myslíš. Jak mají ty hára úplně velký. No? Jo? tak mají hára, oni vždycky mali hára. Já, Kámo, počkej, já ti pošlu fotku. Hej. A ta není jako sama o sobě nějak dobrá, ale ten příběh zatím je. Kámo. Poj jo, ehle, jo, ještě předtím, než, než, jsi mi poslal, tak uh, mrkní mrkni na to. Ty vole, jsem bole, poslal za odkaz. Urva, co, co ty vás poslal, ty posláš <laughs> běry, ty vole. Píčeš, jak tyhle, to je celá kniha, ty vole. Prč, já, půjdu na... Víš, já tam pošlu ještě jednou, bole, a to tam nebudu hledat, ty vole. Já tam pošlu tam znova, vole. To nechci hledat, ty vole. Takže dám odstránit. <laughs> Ty víš, taky to odkaz, víš, kilometrový. Jo, no. Kámo, vidíš tu fotku? Jo, očkej, musím to preskrolovat. Jo. Ani úplně. Víš, jak se tam povídej mezi <laughs> sebou oni brej. Ty vole, ty nevím, ty si fakt myslíš, že nám je 25, ty vole. <laughs> a, a ten Lukaku jenom, jo. Nechápu, jak to mohli uvěřit, vole. Já jsem jo, po... <laughs> to vím, to jsem viděl, tuhle fotku, jo, to mi taky vyskočila, no. Zavějáci mladý, ty vole. Ale ten Jordan Lukaku tady není jako děcko, no. Ale to je polevé tím, že protože Lukaku jakože Romelu, byl tak jako obrovský, že už se ho fotili předtím, jako no. <laughs> Chápem. Jo? Hmm. <laughs> na tento Romelu, kámo, na této fotky, to je, to je krása. Ty vole, to je hukot. Jo, no. Ještě no. <laughs> posledná fotka. sám, posledná fotka. sám, slibujem. No, pojď. toto to, to, je jakože reálně, jakože už jakože vymyslené, lebo to už asi vtedy trénoval ve Vertone a hej, už je akože hráč Vertonu, ale tak to, to jako vyzeralo, keď bol <laughs> Luka <Kusku. laughs> Jo, vím, vím, to jsem viděl. Prej, no a všem je 9, který sú na ty fotce. No, Mě jak všem? No, říkám, no všem, 9. Prej, tam s jenom s Lukakem, říkám, nikomu je devět. Talent. To Talent. je velká paráda, no. Tak si, tu, tu fotku asi neuvidíte, ale je to prostě fotka Luka Koha, když byl hráč Evertonu a prostě hraje s malými chlapcami fotbal, <laughs> ale tak to to nějak vyzralo na těch ostatních fotkách v podstatě. <laughs> jako jo, no, to je velká paráda. <laughs> Všetky mi <je> devět. <laughs> je bože. Ty krávo, no dobrý, ty vole. Myslím, že jsme viděli asi úplně všechno. jako <laughs> Luka, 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 Ková oženen, fotoalbum je prelustrovaný. Ty krávo. <laughs> Já bože. Fotky, to pozorám další fotky, A to je bůh. Já, dobré. Dobrá, ukončíme to asi. Asi jo. Asi jo. Ale dobrý, dobrý, díky všem do to koukali až sem. Počkej, podle mi sluchátku. Díky všem do to koukali až sem. Že, že ty jsme se kromě toho, jsme se něco jako dozvěděli, jsme se i pobavili pěkně. A no a to je asi, asi jako všechno. Tak děkujem, že jste to koukali. <laughs> Přijďte zás. <laughs> Pokecáme o tom, kdo naplní svůj odkaz. Kolik je komu. A no a děkujem všem, co přišli takže to by bylo. A mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj. Další video. Hodnotíme vek fotbalistou. Skutečně. <laughs> ty že to typovat, kolikomu je. typovat, kolik komu <laughs> je. Dobře, máte Kurva, se. Radči... Jo, čus, čus, čus.